Tentokrát třetí stream a skončil jsem tady před Coolminem, který mám navštívit. Je možné, že stream se zase přeruší, vy tam nic nevidíte, ale hnedka uvidíte. Udělal jsem na chat, tak snad doufám, že chat bude v pořádku i pro chat rámeček. A to je tak všecko, co byste měli zhruba vědět. Tak jo, já si to tady ještě poupravím. Taky by se vám měl zobrazovat na Instagram odkaz. A drowning man will clutch at a straw. Tak jo. Webka nebude, už jsem se rozhodl, až bude 1000 subů, tak bude od té doby bude webka. Snad ten chat funguje. Nebo jsem ho nezapnul. Jak to? Že bych ho nezapnul? Ale moment. První, ale jsou to 3 měsíce, už koukám na tvůj. Tak to jo. Na tvůj stream. Můj kámoš, který mu už jsou 3 roky, mě doporučil. To je hezký, to je moc hezký. Já tady musím poštelovat ještě chat, aby se zobrazoval, nevím, z nějakého důvodu se nechce zobrazit. A měl by. Takže malý moment a pak už vážně budu pokračovat v příběhu. Tak kde pak je ten druhý chat? Kde pak seš? Dneska nebude žádné křečkování, žádná mutace. Já jsem slepý, jo, tady je. Tak by se to mělo snad zobrazit, ne? Pochopil si, že to byla sranda. A jo, proč ne? A tak je možný, že jo, je to možný, že třeba mě někdo doporučí. Nereálný to není. Asi tak. Ale že mě nejede chat, to je taky zoufalý. Nevím z jakýho důvodu. Nechce se to zobrazit. A tady. Ten zamknem. Schválně. No, asi chat dneska nebude, vážení. Dobrá. Já to zkusím udělat ještě jinak. Ať se bude od mob crashe zobrazovat. Je možné, že stream zase spadne, fakt s tím nemůžu nic dělat, ale nový tady. Tohle. Tohle by snad mohl být funkční. Ne. Tady to nejde, dobře no. Což mě docela prdí. Pan chat nechce jít. Chaty, pan chate. Co to děláš? Pan chat se nám rozbil. Pan chat říká, že nebude spolupracovat. Mám trochu jiný hlas, no. Já mám svůj normální a jinak... Teda jsem byl venku, tak jsem nastyt trochu. Já to teda tady vypnu, nebo to zkusím refreshnout. Nechce se mu. To je škoda. Tak nic nebude, no. Nevadí. Tak to bude bez toho. Bez chatu. Tohle zavřu, tohle zavřu. Tak, a jedem. Takže. Uhelný doly. Hory doly. Myslíš tenhle, tenhle?
Aha, u nás máme zimě u nás je vedro. No jo no. Tady je vedro jak čuňa. A jinak je tady, u vás je zima, jo. To je dobrý. Je poprvé snad, že tady jdu za dne, ne? Vlastně ne, poprvé ne. Vejku, než že tam spadneš. Počkejte, já jsem tam mohl sjet s autem, že jo? To je trouba. Sportohled z 10letí, nebo 1000letí. Jo, Vejku, běž. Do prčic. Jsem nechtěl. No tak. Musíš si drkat do toho. Jo, tady v pořádku. Ach jo. Je zajímavý, že nahoru než vyběhne, jak mu to trvá díl než dolů. To bude divný, anebo je to spíše divný. Jak je to možný, že to nahoru trvá díl? Teď by to mělo být opačně, to by mělo vysprintovat během chvilky, jako když já občas rychlím a video. A nebo ho zkrátím, zpomalím a tak dále. Tak jo. Nástup. Little by little, without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into Tuhle dark hru waters. neznáš, ty Alice had been taken kráso, from jak je me. to Mary možný. was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, To je zvláštní. but it matched a textbook case of insanity. Počkat, kam je, jak já se tam dostanu? To nepřeskočím. Ale hra je už docela stará, ale je hodně dobrá. Je i druhý díl, ten mám taky na Steamu. Tohle mám, já mám oba díly na Steamu a jinak to bylo na Epiku zadarmo, tenhle ten první. Takže žádný problém. Ježíš, tyhle, to je jako když on běží do kopce. Asi si koupím u tebe sub na Twitchi. Na měsíc já ještě nemám, nebo to funguje už, mě chybí, abych měl stálý diváky na Twitchi, 3 na chatu. Pak už bych měl Prime, že jo. Což by bylo moc hezký, to by bylo první, to bych jakože říkám stejně dopředu děkuju. Já si tady ještě schválně zkusím pustit ten chat, on nějak nechce fungovat. Já stále nesplňuju tu poslední podmínku mít 3 lidi stálí aspoň nějakou dobu, abych já to splnil. Na Twitchi. Jsou na chatu. No tak se klidně podívej, aspoň mě budeš moc informovat, to stejně moc děkuju. Už jsme tady. Ty neříkej, že jsem to uběl, ne? Dobrý. Jedem. Do prčic. To jsi neviděl tu skálu? Skála má uhnout, ne ty? Do ní nacpat. Je tak daleko, no tak to bych rozhodně nedoběhl. Já bych si to zkrátil tady dolů jako v GTAčku, ale to by dopadlo blbě. Tak dál to nejde. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Jo. Takovýhle kola, to si pamatuju, jsem jednou našel ve skutečnosti. Tak. Ale nikdy jsem nevěděl, na co to je. Teďka už vím, že to je nabouraný traktor. Těžký. Co pak tady máš? Zdůr History Games, vítejte na YouTube, samozřejmě na Twitchi to můžete sledovat taky. Upozorňuji vás, že webka bude až o 1000, pokud dosáhnu 1000. Dříve ne. Počkat. S tím zase musím seznámit trošku. Dobře povedená scéna, jo? Dobrá kapa. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me.
The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. No ještě to nejde, It was Monkas, no. killing me. I was running on blind hope. Jsi mi 3 lidi na It was Twitchi all a waste of time. The a musí bastard četovat. never showed up. Přesně, no. Můžeš. Samozřejmě všechny variance na donaty, všechno dojde tam, kam patří. Kdyby vás to zajímalo, tak jedinej přes typing, ten je uvedený a ten funguje na PaySafeCard a tak dále. Vy můžete poslat přímo, pokud máte kreditní kartu. Ale ostatní jsou uvedený, zobrazují se tady, pokud je vás tady víc, anebo jsou uvedeny na mém YouTube kanále, anebo na Twitchi, přímo je to tam všechno popsané pod streamem. Hello? Hello! I'm gonna kill him. Já ho zabiju, jo, OK. I had to get to Mirror Peak. Kreditku ještě nemáš? Nevadí. Ty vole! Chcete, abych hodil bobek? It was close. Maybe closer than ever before. Jo, to je zavřený, jak já se tam dostanu. Tady přesto. Tak jo. Jak vážení, musel jsem si pořídit novou klávesnici. No, to ani náhodou, to se nedělá. Jednou budeš mít svoje cache a budeš moc na ně hrdý, ale aspoň uvidíte, jak je těžký vydělat si na chleba. History Games. Hele, jakou mám klávesnici? Koupil jsem ji za 299 korun, normálně byste za ní zaplatili 800, je to ultra tenká Yankee, nevím, jaký je to typ, to tady někde najdu. Model Viret Keyboards, no, víc tady nemají. Jo, mají tady model. YKB 101 0 CS. Máš Genius? No, já jsem měl předtím, oni už... Nejdřív mě odcházejí myši a pak mě odchází to. Ta už byla vytlačena. Jako moderátora dejme tomu, ale teďka ne, protože já to nemůžu tam. Já jedu, mám otevřený všechen chat, takže když by někdo napsal na Twitchi, tak to vidím taky. Na YouTube to vidím, proto vám odpovídám, na Mixeru to vidím a tak. Takže prozatím nemůžu nikomu dát třeba na stream, jo, to bych. A do kanálu, mám, že jsem to tady prošel důvěrně. Prohledej Mirror Peak Look. Luky a štěnice. To je palice a je. A žení, já jsem tu nebyl, takže nevím, co se tady bude dít nebo nebude. Řekl bych, že tohle bude poletovat. Já už mám strach. Nemůžeš vzít, máš plno. Dělej! Kurňa! On mě vykuchá. Já se zabiju asi. Ty vole! Ne, první smrt, jestli se nepletu. A nevím, jestli bude konec světa. A prosím tě, na to se vyprdněte. Jednou stejně všichni umřem, až to přijde. Je zákon přírody a to, co je
ve vesmíru, to nemůžeme ovlivnit. Takže si z toho hlavu nelamte, nebuďte schizouši. Buďte rádi a užívejte si, tak. Dělej! Tvoje neumře! Au! Utíkej, ala! Co jich budu uvírat, ty vole, dostane. Ježíš, proč já nemám něco jiného? A já mám. Ty vole, proč jsi vystřelil? Teďka už to není generation, teďka už je to horší. Tak jo, sežerem tu stránku zase. Pojďte hoši. Jeden po druhým. Dobře. Pojď dolů. Helej. Jo. Já si to tam jdu doplnit, počkat. Ty vole, jsi děláš prdel, no to... Jak je tohleto možný? Já nechci světlice, já chci brokolici. Přemýšlel jsem, že bych si udělal brokolicovou polívku, a nakonec jsem to nekoupil. Předevčírem. No tak. A co to tady je? Jo. Počkat. Na to musím víc připravit, s tím jsem nečekal, že to tam na mě vletí. Nemůžeš. Bože. Pojď. Prdelky. Ale nech toho. Pojď, počkej. Teďka. Pojď. Jo, Faustus, smíšku, vítej. Počkat, já přečtu za chvíli, já se teďka musím podělit. Vážně mu byli 3, jo. Vážně. Jestli z toho chcete udělat clickbait, tak můžete klidně. Mě se ptal někdo konečně správně na Twitchi, hele Mastere, můžu z toho udělat klip? Jo. Takže prostě, tam jsou pravidla, já jsem napsal, jak to má napsat, jak to má být v popisku, aby s tím nebyly zbytečně problémy, aby ten dotyčný neměl problémy, tak. A tak to tam je prostě napsané, co je na tom vagóně, nebo se by to zdá? By to mělo být snad good, ne už, já si skočím pro náboje. I když možná nebude potřeba. No, to bylo neuvěřitelný. To bylo úplně takový, ježišmarja, proč? Proč zrovna, proč si třeba nekouká na pohádky? A nebo se neučí? Ve 3 letech víte, co se dá naučit? Už můžete trochu umět psát. A je. Ať. I počítat. Jo, já jsem si nebyl Monkas jistý, víš. A asi to nepůjde, protože není záznam streamu. To je blbost. Já jsem se díval u sebe a záznam streamu je. Musíš se podívat Fmore, první část, tam to je. Dneska jsem na to koukal a kontroloval se to. Tady bude nějaký velký prase. Pojď,
Švejku, pojď. Já tam nechci dovnitř, mezi ty čuňata. Na Twitchi nebyl včera, je na YouTube jenom, jo? Já jsem to zdůrazňoval a říkal jsem to, že na Twitchi prostě stream není. Tak. Zabitá krabice. Ptal jsem se a týpek mi řekl, že bere klipy jen na Twitchi. Jo, tak to můžeš uploadnout na Twitch, to není problém. Já v tom žádný problém jakože nevidím. Nahraješ to přes OBS, ten kousek, pracuješ to a... Prdele, co to tady zase je? Ty krásu! Tohle už ne... Co seš zač? Počkej, tam nejdu, abych tady něco nezapomněl. Ne, nic tu není. To byl blbost. No takhle se to dá udělat, nebo tím. Ježišmarja. Já už jsem zapomněl ten program, jako mám ho na jazyku, ale... No přes tu elektřinu se nedostanu, protože moje prdel nepřekročí tento elektrický práh. Takže vyprout šťávu. Já chci taky tančit, Lála. Okay. Tady bude veselo, jo, to vidím. To musím až do toho baráku určitě. Jo. Tak kde jste, hoši? Tuťuňuňu. Nebo až půjdu zpátky? Ne, už jdou. No pojďte. Kolik vás je? Kde je vás méně? Hele! Proč si nevezu nákladák? Pojď zlato. Rozjedem to. To jsou sráči. Lapě ne. Dobrá, já si tam sjedu. Pečem brambory. Tak jsem nechal taky bratrance zahrát nějakou hru, ale říkal jsem mu, že je ještě malý. No, ať se učí a čte, je to důležité. Tak, já tady sejmu ještě toho posledního. Pojď, zlato. A je to. Takhle se má vystupovat z auta. No, Tokyo Drive, jo. No, já jsem nevěděl, že to tady funguje. Checkpoint. Aha. Tak. Teletubby skončilo. Vážení a milí, tyhle tady je rozbitý a teďka mi děláte si prdelky. Praskla mi žárovka ve voku. To auto už asi nepojede. Ne! 17 baterek mám, jo. Ty vole, kde jsem to nabral. Ty kráso, co děláš? Jo, no tak... Ale to jsem nechtěl. Vyhoď tu světlici.
Dělej, dělej, já nepotřebuji kácet tady trávu. Au. On to nedokáže namlátit. Hajzle. Double. Paráda. Takový hodný dělníci to byli. A chtějí mi ukrát moji baterku. Co? Trošku bezpečnosti, veličnosti, co? Zase, kde? Ty vole. To je pracovní morálka, to, jako jo? Kat? Pak to bylo ofous. Mě tam necháte dojít, ještě po mně vrhněte to auto, hele, tamhle vzadu, já mám halušku, tam nikdo není. Kterým jsem jel a bude to top. Tip-top. Není tady něco? Ne. Tak, checkpoint. Mrtvoly budou tady. Ta hra není pro epický NVM. Jak se to slovo píše? Nevím, jaký slovo myslíš? Epileptiky, jo? Někteří z vás by z toho mohli mít, ale epileptický záchvat, ono je u každé hry. Můžete získat epileptický záchvat. Ty vole. Ježiš, aspoň se na to dívej. Jelej, švejku, přešvejkej to. Jo, já střílím do sloupu. Jsem předtím myslel, že tady po mně lítali zkusy nábytku. Ano. Ježišmarja. Ne, v pohodě. Každý člověk neumí všechno napsat. To nemůžeme být dokonalý. To by byla nuda. Vážení, to by byla taková nuda, že byste si ani neutřeli nos. Tak. Reduction spawner 30 sekund. Jo? Ale on se mi načítá chat snad. Ale na Twitchi to dneska já nevím. Jako Twitch vidím. Ale nepostuje se mi to. To si dělají srandu. Dneska to hraju nějak moc dobře. Nebo se mi to zdá? Zdá se mi to. A teďka co? Mám najít veřejný WC. Aha. Nevstupuj, trust none in the dark. Nemám jít do temnoty. Nebo tak něco. Jo, tady jsou schody. Žvejku, toto neumíš říct. A? Kdy to nepůjde. Ano. Zachráním i veverky, pokud tady budou. Tady. Cože? Jako vážně? Jak chodím s tou úctou? Nevracím se, že ne? Mně to stejně vede někam ven, nebo něco takového. Musím vyzkoumat, no. A prčic? Já se nedostanu. Kam uklizečka schovala ty dveře nebo schody? Asi snížím plat. Fuj, to jsou pazůky.
Tak jo, nahoru, pojď. Dobrý den, jedině, bezpečně. Jsem přehlíd. Prohledej. No. Počkat. Já to zkusím odpálit. Krásu. Hele, žebřík se mi objevil. Jo. Nevedlo tam, no jako tam je poklop, ale ten nejde otevřít nic prostě. Já musím sem takhle nahoru. Kafe nechci, kafe jedíš soumráci. Sleduj mě. Tady někdo fakt čape. Jo, to celý musel obejít. A určitě se mám dostat tamhle k tomu vozidlu. Koukal jsem na tvoje videa a máš dobrou tvorbu. O, děkuju. Já vím. Jenže nikdo o to nemá doprčit zájem, když to se stříhám. Vánoce přišly tento rok ještě o dost dříve, než jsme čekali. Děkujeme. Ale otevřelo mi to vrata. Na to tata. Moc časem se bude zlepšovat. Jo. Děcko je možné, ano. Jako kdyby bylo zájem, tak třeba že bych ne dostreamoval, ale že bych dotočil bych Duma celýho, třeba 20 minutové věci a tam to nějak občas odříznu, aby tam nebyly pasáže, že některé. Bylo to na to Hedvíka. A ne, v pohodě. Každý mu víme něco. A žení, možná se mi rysuje práce, jak držte palce 16. Po 16. se to dozvím. A měl... There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. A dokonce je zajímá, že umím i jakoby dělat s grafikou a tak. Takže bych to tam možná i uplatnil částečně. Jenom doufám, že nepojedu... Jo, tudy. Já chci jet s autem! Ole. Ole. Oni jsou někdy skryty. Já bych chtěl najít něco od autoru. To byla sranda. Flashback jako CSGO. A jo. Co jsem udělal, no. Ale ne přímo flashback. Ne, nestačí mi baterie. Tyhle, co to vyráběj. Tohle vás pěkně kousne, když do toho vlezete. Já na tom Streamlabsu to budu muset poupravit. Ahoj hoši! Pojďte, já vás mám rád. Uchni, hajzle. Nevěděl, že mám ten granát. Oni nemají nikdy odpočinek, pracují i v noci. Ty vole, tak to nedám. Pojďte. Ne, špatně použitý. Co? Ještě mám 2. Já se těším. Jo, Forza jednou časem určitě bude. A se těším, jestli se pak přestěhuju, tak by byly ještě kvalitnější streamy. Mohl bych tam narvat víc. A byly by full HDčka. Jako teďka můžou být taky, ale v tomhle dělíku je horší signál. Mám vránu v kalhotách. To je gumový, jo. Počkat, co je tady jako?
A dokdy budu streamovat? Dokud budu chtít, anebo dokud se to nepřeruší, pak bych to dejme tomu stejnak ještě pustil z toho důvodu, že tohohle chci odstreamovat, doprčit co nejvíc. Tak. Honka, stačí jako odpověď? Louč? Je dobrý prohledávat. Já mám baterku, ale tady to dál nevede. Hoši! Pojďte! Je! Dělej, docházej mi náboje. OK, hodný. Lehli. Dobrý. To jsem moc rád. Kdyby vás někdo hejtil, vážení, nebo nějak urážel, nebo cokoliv, buďte tak hodní, normálně ho reportněte. Ať se naučí slušnému chování. Sexuální náznaky a takové ty věci tady nepotřebujeme. Což až budu chtít mít nějaké sexuální věci, tak vám jednou odstreamuju hru, kde fakt z toho se pochčujete smíchy. To musím takhle říct, protože to takhle je. Ta hra je o tom, že močíte na lidi. Takže tam budu muset dát rozhodně plus 18. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Vem? Já nevím, proč to nechce vzít, já chci přehodit. Aha. To je lepší kulovnica. Pro zajíca. Koši. Teďka houby v koši. Viděli jste, jak ten dům chodil? Tady je ten bagr. Lol. Myslíš postal? Ne, postal to není vůbec ani náhodou. Hajzli! Ty vole, to bylo ofous. Já teďka nevím přesně, jak se ta hra jmenuje, ale myslím z roku 2000. Jsou 1 nebo 2 díly, ale jeden je určitě, to bych vám o tom neříkal, ale nevím, jestli je druhý. Hoši! Když se nechcete domluvit. Kurde! Hajzle! Ještě, jo jasně, kečupáci, jo. A fake je tady. Konzervy jsou zavřené, vážení, nevzali jsme si otvíráky, takže nic nepoteče. Já aspoň doufám, že ne. Vem to. Prý mám full. Bože. I had no real plan. První smrt, ne, druhá, třetí, druhá. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make Žádný rajčatový protlaky, všechny došly, rajčata nevyrostly, tak to svični už. Tu brokovnici lepšu. Pojď. No tak, vem to žvejkané. Tak. Já se tu nebudu zdržovat, já tam nejdu. Tak. Zůstaň ve světle, nechoď do temnoty. Zvad řekne vážení. Pojďme, my to dáme. Kolik vás je? Ty krásně, 2 jednou ranou. Jo, žvejk. Alan žvejk. Ale tam je možná kompresor, ale je tam rozhodně kafe. A musím se po... Ajdu ten Luxorisbus 31 jsem byl já. To nevadí. Máte mít stejné niky, pokud možno, ale neplete se to, jo? Hajzlové! A dost. Jo.
Fuj, tady byl. To bylo zase o chlup. A ještě není konec. Jako vážně, jo, Béďo. Nedaj pokoj! Jo, naučte se česky, Slováci nerozumějí Čechům, což je složitý. A Češi nerozumějí. Zase Slovákům, nová naše mládež. Mně to nevadí. Kdyby tady byl nějaký Angličan a byl tady Béďa, tak to může tam vpousnout a překládat, což jako takovýhohle moderátora potřebuji rozhodně. Jo, do haje! Už jak mu skoro rozuměl, to je dobře. Vypněte světlo, zavažte si oči a skočte ze skály. Právě jste vyhrál milionovou soutěž. Děkujeme, že jste se zúčastnil naší soutěže. Cesta je bez návratu. Když budete mít kurňa štěstí, pojď. To není dobrý tohle, už to přebíhaj zle. A pitíčko je tady vzduš. Ochu. Tak. to je jako děkuji za poctu. OK. Tak. Nejseš. Jo, řeknu ti jedno, a to Vovko mě po 4 hodinách přestalo bavit, takže dobrý. No vidíte to. Proto já se do toho fokus. Dneska se tu rozdávají vánoční stromečky, vy jste v řadě, vy jste si mohli sem dojít. Dokonce tady mají templáře. Jak můžeš získat moda? Musíš sem chodit, no. Mít jako na Twitchi a tak dál. Jak můžeš získat moda? Vy to všechno kluci nebudete stíhat, musíte se taky soustředit na... To je? Mate 1. Věděl ti to vysvětlí. Sloneček a tak dále. Já potřebuji aktivní mody, že jo, ale mám jinak. Béďa tady je většinu času, když není, tak tady by měl být někdo jiný. A jen tak moda nedávám, třeba na stream, jo, kde je ten poslední? Čuline! Občas dám na stream, jo, ale teďka to nejde. Fake ti to potvrdí, ten měl taky moda. Tohle, to je nějaká verbež? Nemáš náhodou všimnout, že běháš takhle rychle, co? Kova. Ty vole. Kde seš, pojď. Hoší. Máš smůlu, frajere. Rozsvítil jsem si na chodbě. Jupi. Tak, zeptám se vás spíš na počasí, vážení. Jak je u vás? Tady mě odpověděl ten Munkas, že u nich je zima. U nás je vedro jako prase. Proto se i potím jako čuňa. Vydláku. Já bych mohl mít, ale ani moc nechci. No přesně, no.
Musíte si uvědomit, že moc je potřeba, aby když streamuju, aby dohlížel na všechno. A když se učíte, nemůžete, buďte rádi, že třeba toho moda nemáte, potřebujete se našpretat a tak. Takže asi tohle, zkráceně řečeno. Lukas to tady popsal dobře. Tak se můžete podívat třeba na záznam. To je tma jak vyvařití v tom světle. Tam to vedlo. Na zahradu, jo, už vím. The place was dead, a ghost town. Had been for decades, maybe a century. Au. Jej! Zase po mně bude lítat. Zduř, Martin, vítej. Díky za support. Každému, hele. Čokoláda v podobě papíru. Ghost Town. Aha, duchařská věž, jo. Rosa! Uj! Ty kráso. Ty káso, el káso. Kudy se tam do prčic teďka dostanu? Kudy zase? Ale moment, já si dám malou pauzičku. Jenom malinkou. A se mi to podaří. Něco chci vyzkoušet zase. Nedle budeme pokračovat. Vy si doneste třeba chleba a k tomu si dejte párek. A nebo párek a k tomu si dejte chleba. A tak obráceně. Nedám si velkou munka. Nedám. Jenom malinkou. Jenom co to tady dodělám, hnedka pokračuju. Tak. Počkat, Albert. Vážení, bude se mnou mluvit váš Albert. Tak jo, jdeme v tom dál, Master si dává pauzičku. Alberte, mluvíš se mnou? Ale Alberte, ty nechceš mluvit. Credence. Jeden kredenci. Vás to náhodou prudilo, tak mi řekněte, já ho vyhodím ze židle. Tady. Šakalí, když tady kamiony kakalí, kakala. Pokoj mu nedala. Zahrádce. Tak já jdu, ještě když bude stream, tak přijdu. OK, v pohodě zatím. Jo. Ty vole, nespadni tam zase. Eček šmejt. Žebřík tu nemaj. O boha. Dobrá, zatím Unkas. Zduř. A zdůřujte stream, díky. Dodal palec, moc krát děkuju, že jste tady. A že přijdete nebo se podíváte na záznam. Tak jo. Do třetice do Alice. Ne, u nás je strašný béďo vedra. Svítí slunce teda, teďka je to trošku pod mrakem, ale je jasno. Přes ten most se musím stejně dostat. Co mi tam zase hajzlik sjede? Jo. Uj. To tady zase bude poletovat. Neznáme prostředí nejlepší. Tady coffee. Coffee mod. San Andreas, CJ.
Petriho miska. Ne, termoska. Aha, takhle, já to musím tady tudy provalit, jo. Hop. Tady zapáchá smradem. Co je to tady? Tady nic nemají. Nic neprodáváte? Vítejte na pile. Vykřičník Insta, když napíšete, měl by se vám zobrazit. A do háje. No tak to nevím. Ah! Aby se vám Instagram jakoby odkaz zobrazit, abyste to nehledali. Tohle nedám, ty vole. Pojď. Tak, ještě ten traktor. Schválně to vyzkoušejte, jestli se to zobrazí. Jo. Super. Tak se to zobrazuje. Abyste pořád neremcali a nemohli jste, že nevíte, kde mě najít a že to neexistuje, že tam nic není. Taky tam, když je nějak, já nevím teďka jak to tam je, ale můžete hrát minihru. Tam je taky nějaký křičník něco, ale teďka prostě vám neřeknu, jak to je, takže to ne. To dořeším, když tak do příště. Do háje! Nazdar, proč ta baterka svítí jak nějaký světelný meč? No, protože tady je hlavní baterka. Jinak vítej Vagi na Twitchi. Hlavní obranný mechanismus. Já se tady podívám. No, prostě ten chat, já vás vidím, aspoň že vás vidím přes ten mob crash, když píšete. Jo, díky. Výborný to bylo, ale ty streamuješ jít na Twitchi. Na Twitchi, na Mixeru, na YouTube, na Facebooku dneska nestreamuju a no, Mob Crash Studio, což je pro mobilní platforma. Mixer je, když máte konzoli, tak můžete koukat, anebo přes počítač, přes svůj účet. Marty. Stačí? OK. Počkat, teďka kudy z těchhle... Jo, tamhle. Běžíme jako retardi. Běžíme na parky. Máme 2 baterky a 3. fufu, jo. Otevři to, sosno. To nevadí, můžete sledovat i tam, kdyby náhodou. To za chvíli budu končit, zase pojedete do Prahy. No tak to jo. Je to zamčené. Jak se tam dostanu? Tož do řitě, vlez tam. Kudy? To je kafe. Jasně, v pohodě kluci, v pohodě. Oni, že se vrátíte. Zatím Béďo. Praha je mocná věc, teďka bych potřeboval otevřít ty dveře. Save haven. Haven je co v češtině? Uložit... To mi to napíše. No a tak předtím nešli otevřít. Co to je? Fuj. Anything outside of writing is a struggle. I feel ill. Jo, nebe. I managed to make my way downstairs. Aha, There's a schovat se v nebi. shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake.
using its powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself. Říkám momentálně, abyste to pochopili, oni na sebe jakoby koukají, že jo. About growing scared of Lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things from my story. Já bych tak si přál mít minimálně 3 na Twitchi lidi, co chatujou, abych splnil ten Prime. A pak už by šli suby, subscribe, nebo jak se to... A teďka u ty části s tím... Já jsem teďka u ty části s tím, jak je tam ten pes, jo. Já už jsem možná dál, já nevím. Dobrý den. Pojď, vem si to. On to nechce. No. Ježišmarja, ty. Tak. No, švišuj, tak. OK. Máme lovečkou. Lovečkou. Tak, já jsem na druhé straně, jestli se nepletu. Zase. Vítej Foxyku na YouTube. Já myslel, že vás to napadne, když se díváte a vidíte, kdo je na Twitchi a tak, je tam view. Kudy z téhle kaše? To bych tam jen tak neměl. Akorát občas blbne kvalita, že se to rozpixluje, roztrhne se obraz, s tím já nic nemůžu udělat. Co? The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling To je errors and otravná ta insults. noční můra, It no was jo. telling me to hurry up. Taky jsem si jednou připadal. Když vlastně vy si představíte, že on prožívá to, co napsal. Ty jo, to je jakože tudy. To je docela zajímavý. Jo. Granáty, flyera. Já to nechci. Tohle. Teďka spadnu dolů? Ne. Myslíte? Kráso. Jak se sem... Jo, tady nahoru. Jo, vítej. Tím mává, jako kdyby šlehal proutkem nějakou ženskou, počkat. To jsou ty koblihy, Američani žerou koblihy. A do háje. Takže ptáci... Pojďte. Oni můžou schodit. Já si na ně musím dát majzla. Uj. Zdravstvujte, tovarišť. Jak zařval jak chlap, když padá ze skály dolů. To je dobrý. Ty vole, to spadne. Uj. To ty ostatní. Kurňa! Au! Už. Světelný meč, to je dobrý, Vagi. Nebezpečí. Úniku moče. Proto používejte vložky. Pišťalo. Klaním se vám úctivě. Kamot. Normálně flash jako 100 proběhl. No jo, ani jsem to nečekal, spíš čekal, že vážení Marty, že spadnu zduř Twixy. Twitchi, Mafy. Tak kudy. Vařej konzervy. Odejdi ze stříbrného dolu. To je.
Co chceš? Co pak chceš? Já jsem tady. To není tady něco? No, neřvi po mně. Buď to seš moje žena, nebo seš Alan. Alan je tady, jak může být tam? Bláznivý echo. Jo, to je šílený. Kdyby byl Bavorov, co jsou hodněny. Zahraješ se mnou Minecraft? Minecraft mám v plánu, ale ještě nevím jako jestli to. Nebudu zapínat server, protože když se pak na to koukám, nikdo tam není, takže s Minecraftem zatím teďka streamuju Alana a soustředím se na Alana. OK, Twixy? Twitchi? Mafie jasný? A co? Když to zahazuje. Díky za pochopení. Já nevím. Já vím, že nebyl, minule se to přerušilo, když byl noční stream, tak pak už jsem nevěděl. Pak už jsem nevěděl, do prdele. Pojď! Jestli to má cenu a co s tím vůbec je? Kurňa! Ty vole, vás tu je málo. Mě zabiju. Ha! Vedle, frajo. Ty vogo! Kolik mě zbylo hápek? 5%? No, a teďka kudy? Tudy. To neříkám, že bys tam třeba nebyl, ale... Chci streamovat něco a teďka Minecraft zatím ne, prostě... Mám chuť hrát žvejka, tak hrajem žvejka. Nikdy jsem tady nebyl, nevím, co mě tady vůbec čeká. Tady nic. A... Tu tady duchové, tak. A tak dál, takže... Nejdem kulačku. Když to mě připomíná jak Tomb Raider, jak ona lezla v tom taky nějakým dole, nebo co to bylo. Já se určitě musím dostat sem, nějak mě to vyveze, nebo to tady budu přeskakovat něco takového, že jo? Darth Vader. Dark Vader tady je, no. Někdy příště zadýchám se. A jinak ten... Počkat, proč to nejede? Ten překlad je přes Google, jo? To jsem psal na Google. Kam až to mám vytáhnout? Ale snad je to aspoň tak jako nějak čitelný tady, jak kritika tam je horší. A teďka jak? Babo poraď. Neříkejte, že já mám skočit tam, to je blbost. Je. Je to slovenský jazyk, je to čitelný, je to důležitý. Počkat. Kdybych to měl pustit k sobě. Jo. Tak. Nice, já jsem dobrý, babi. Máme hlad. Tak jedem dál. Je slunce. Kdo sem namaloval sluníčko? Počkat. Tady si to musím zase pootočit, jo. Jo, ještě dělám stavební práce tady. Teď chceš, tak ti to přepíšem do slovenštiny. Další věc, pardon. Další věc, pokud já jedu přes Mob Crash Studio, tak jako neříkám, že ne.
Tak tady nejsou háčky, to je taky další chyba, někdy tam jsou čárky a někdy ne, prostě ne, všelijaká diakritika celkově tam prostě některé věci nejsou. Proto tam je to třeba bez háčků. Ok, a jak se dostanu jako? No, i když to tam skopíruju, tak ty háčky tam prostě nebudou, to pochop. Ty kráso, kasa. Mrtvola! Mrtvola! Že by takhle? A to jo. A teď dál? Jo, tady vylezu, fajn. Jej, to bylo close. Dobrý den, klaním se. Ne! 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 No tak, fuj, uklidni se, žvejku. Jsem málem hodil, bo... Prčic. No to nejde, tam máme nějakých 250 znaků, nebo kolik. Není to okrouhlý, možná 150. Bejďa to ví, teďka já na to nevidím, takže nevím. Ale kdybys byl na mixeru, tak z mixeru to můžu skopírovat, tam není omezení jako napsaní. Tam je asi 300 znaků. Tak, znova nahoře. Dole. Tik. No, kopni do toho, no. Tak to jsem mohl. Jo. Já si to zvednu ještě vejš. Moucha neotravuje. Dám to na 3 části. Ale i na Twitchi, myslím, že tam je, kolik tady může být na Twitchi. Já jsem nikdy neviděl, že by někdo moc dlouho psal, takže nemůžu říct, kolik je třeba na Twitchi. Čiči. Zase na mě spadneš. Měl pravdu, že tady je světlo. Normálně bych otevřel, zaťukal bych, jestli můžu. OK, checkpoint. Dolů, nahoru. Nahoru, dolů. Dolů, nahoru. Typuju si, že bych měl jít nahoru. Jo, prohledat. Všechno. To se zblázdili, tady nic není. No. Ty kráso, neříkejte, že vylezu jako na Mont Blanc nebo Mont Everest? Hahaha. Clinton, takej dolů. Ježišmarja, nemůžeš rychlejc. Žvejku, pohni. To není nabitý. Jsem tam nacpe 5. Nic není, ok? Takže já poběžím dolů zase zpátky jako trotlik. Kratka neuškodí. Špenát se vždycky hodí. Protože by to prý se nejsuper určené. Jo.
Jo, to je pěkný, no, super. Některé háčky tam jsou, ale některé prostě to nedokáže zobrazit, když já tam mám popisek. Když streamuju normálně, tak dejme tomu, tak tam háčky jsou. To je jako abyste si nemysleli. Díky. To restartujem. Startuj fichtle! Pokud nevíte, co je fichtl, tak je to Java Pioneer 21. Oh, great. Another cable car. Just great. Už jsem si myslel, že spadneš. Ty krváto! Uj. Jo, přesně tak, no. Kde jsou ty krámy? Teda vrány. Oh, bože. O můj bože, ne. No. Super. Tony Hawk přijel do hor. Ještě si rozsvíčím na cestu. Šťalo! Shit. Ale mi to spadlo na gebeňu. Vyprá se, LK se. Máš plný, jo. Nekecej. Revolver. No. Tak jo. Co tady je? Tady nic není. To je rozbitá lanovka. To utrhli, hajzlíci překousali, mysleli, že je to mrkev a ono nic. Už se tady vaří veča. Tu budeme knedlíky s mákem. Šišky, šlešky. Krásu. Líbí se mi tady, ne. Pojďte! Pěkně. Vejku, přebíjej. Je stejně zvláštní, že to prostě ten Google překladač překládá trošku jinak, no. Ona se totiž asi angličtina nějaký vyvíjí, že jo, jako každý jazyk. Dřív se mluvilo taky jinak. Proč si mám... To mám? Proč to? Aha, jasně. Máme dost. Ne, budu blinkat. Vážně já budu vážně blinkat. No prčic, ty vole, co to je za most? Z toho kákne vážně všechno. Bude to tak hrozné, že to prostě já to nepřejdu. On jde jako kdyby měl fakt pokaděno. Musíme sehnat.
Teďka se to utrhne. Hajzle. Lehni a zůstaň. Au! No, teďka nemůžu kopírovat, to se nezlob. Já ho nevidím. Já si pak nechám otevřený chat. Ty vole. Je to fakt bezpečný, jak moji skalní fanoušci. Jo, potom to tam přidám, předělám to. Uvidíme, jak se s tím zase ta streamovací služba poradí. No. Tudy, pro vložky, teda pro plenky, ok. To mi to nelíbí. Jinak tu nic není. Jo. To je nějak zvláštní, trošku mi to připadá. Proč je tady most rozbitej sice, když můžu jít tudy? To je nelogický trošku. No já bych možná, abych to nemusel obcházet, tak bych možná taky jako postavil tady most, ale asi ne. Asi ne. Tak, kudy? Nahoru. Teď budeme kopat do dřeva. Zatlač. Teď už nemá co vytlačit. Kopni. Bouchni. Já jsem si zapomněl vážení granát, abych explodoval. Je myšárna. Jo? To vypadá jak jeden barák dřív. Ne, do sklepa ne. Ne, jako vážně nechci do sklepa. Já nechci do sklepa. Ve sklepě je to... O, láska. Miss you. Ztratil se Tom. Dit je, myslím, umřel. To je ještě zapsaný. No, nepřelouskám to. No tak Tom. Promluv si a podívej se na televizi. Je tady něco. Tom. Thomas Zane. Že ta ženská ho tak asi hodně milovala, nebo on byl blázen, že ho bavilo psát pozdě. Tak jo, ale tady žádná telka není. To je nějaká fabrika tohle bývalá. Hele. Seber to, nekopej do toho, nemáš? Máme? OK. Jako takhle, můžu je dát zobrazovat příště, dejme tomu, pokud si vzpomenu, tak do stream elementu, tam budou napsaný. Že by se to zobrazovalo přímo v chatu po nějakou dobu. Tak, tady mají flash. Flyery. Joj. To si vážně kákni. Dělej! No, nevidím. Je tam... Tam. Je těch sířin víc.
Počkej. Hej, prostě na světlicu. Už jsem taky utíct na tu rozbitou střechu. Já si počkám, až tam budou oba. Jsem opěra jak starý dědula. No, 2. Tak já to asi musím přeskočit, co? Hop! Jo. Je. Jo, tamhle je. Jak se můžeš vyblížit? Jak je to možné tohleto? Já jsem si možná měl nechat tam tu broku. Ale tohle je taky dobrý. I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Boat. Mirror Peak. Lokalizuj. Zlokáme to. Bude. A možná zasílím trošku horou, když budu střílet, tak do toho asi moc nebudu mluvit. 8. By to mělo být dobrý, tak. I was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find. Vejku! Hey, I'm here! I'm coming! Tady jsem! Můžu tam skočit rovnou. No! Get away! Sorry. Please, lady. The boss didn't know who he was messing with. I didn't know. I swear I didn't know. On tam umře, jestli ho asi nezachráním, já nevím. Jo, už běžím, co mi koule stačí, se valím z kopce. Řve jak po porodu. Tady máme rachejtovej den. Trička sama to uteklo, odneslo, upeklo a všecko. Koko. Banány. No jí škrtil. Řekl bych, že teďka jsem dohrál epizodu, jo. Je tady ve vodě. Nalokal se moc vody. Počkat, takže... Dědečku, hříbečku, chvilinku postuj. Jdeme na to. Další epizoda. Třetí epizoda konec. Můžu to skipnout, ale skipovat se mi to nechce, proto jsem pozastavil na chvíli zvuk. A tak mě dodělej, zpívám tady o tom, že třetí epizoda se mi potom teďka až neskončila. OK. Previously on Alan Wake. I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that Ryder just took out my deputies? The thriller I supposedly wrote is coming true. A tahle ho The praštila genre of do the story hlavy. seems to be shifting. It's turning into a horror story. Tam je ta baba I was tady, told that ta Alice had been zatím stojí kidnapped, částečně. but that was a lie. Máme nějaký čas, už jsem si vzpomněl, že máme zachránit a nemáme dělat blbosti, nemáme volat policii.
že máme zachránit vlastně jeho ženu. Root. Alan, shh, baby. Baby, vstávej! Alice. Já jsem ti ale co říkal. Že mě máš nechat být. Hartman. Ježiš, I Maria. fell. I had to give Hartmane. you a sedative. Don't fight it. You went through another rough Jsem tě málem políbil. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of Bude undifferentiated asi vážení kvůli ty schizophrenia. nápasti, proto si to plete s jeho It's ženou. okay. Žena. Just let go. Go, na to je skladba. A vytáhli mu rektální kolik. Po operaci, na který se napích, že jo, to jestli nevíte, tak to byl plot takovej. Musel I velice... felt groggy. Whatever Hartman had bumped into Už je was zas na making ty me chajdě. numb. I felt like this was Jo. happening to someone else. Someone I was watching on television. Tačí hnízdo. I couldn't think. Couldn't focus. The door was locked. Jsem I was jako a ve prisoner vězení. Prčic, jo. Ona tam vážně je? Ježkovi oči. Good evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. Já se s váma I nechci see you bavit, brought your pet vážení. gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the Smrdí vám message. ponožky. Loud and clear. Puste mě ven, Right, tady to that's strašně the zapáchá. spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Mám rád bílý. Now, why don't you Ponožky. come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Malý Little pokrok, jo. walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Nechci sledovat. Vážení, já nechci sledovat nějakého Hartmana, nějakého docela pacienta. Jako ani náhodou. Ale musím. Jinak to bude děc. This corridor is for patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip. Except Jo, for the oni ones mě who are doporučujou, particularly že budu vulnerable, lovit a of tím se course. uzdravím. I encourage Jsem na ty psychiatrické creativity as léčebně, part of the podle mě bych recovery řekl. process here at Cauldron Lake Lodge. Desolé. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. No, tak pojď. I honestly believe we can get this thing under control. Podíváme if we se na work kombinaci. together. This way, Alan. On tam strčil prsty a vytáhl je? Jako vážně? Tohle není normál. Co s námi? Počkat, od kdy na chalupách. Pekelný výtah. Now, Alan, from Teďka past nás experience jedou with you, rozřezat, I know pane. I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after Že an jdeme do episode. sklepa? So I'm just going to say O this. bože. Alice Ne, já is to nechci vidět. No. You're in a very vulnerable state until you understand and Ne, se nám accept zasekla this. ručička. Alice drowned, Okay. and you couldn't face Dobrý. that. You're suffering from hallucinations. Jo, a nemám halucinace, to máš ty vole. Unusual Je, jak já můžu vědět, že to, obsession když jsem about to light and nehrál. darkness. A feeling that everything revolves around you. Že půjde sem. Budeš tam zase strikat ten ty dva prsty? An elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. Lol. Tak, We go odevčeno. this way, Alan. Nice. I wasn't ready for A another myci shot. to mají So I vykoumaný. went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to Že. believe his words. Tak když jdeš dopředu, já jdu taky. It's all in your head. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one Dál. has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to... Pane doktore, můžu se tady prosím vás skáknout? Unless we Já fight skáknout the pro to, fantasy, pro it will vodu. return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the Jo, semhle. insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature. Teďka ho tady napíchne We na ty both hodiny, know pust this. je tam. Everything can be explained logically. Pan Hartman.
Pane Hartmane, máme tady sluneční hodiny, nechcete se na ně podívat, prosím vás? Memory of the Deer, pamětní deska jako na kamaráda. Poděkování. Co chceš ty? Tady budeme chodit dokola. No otlač ho tam, tak? Ní ho berou zezadu jako kamaráda. Já ty hodiny. Never get tired of this view. Very inspiring. Co to tady nevíš, teď je to Carbon lake namalovaný. spread below us. I could Vidíš see ty Mirror Peak on the mraky? other Za side of the chvíli lake. bude bouřka, I thought doktore. I could make out the spot where Diver's Isle had been when I Yes, arrived Abyss? with Alice. Now there was nothing but waves. It seems there's a storm coming. Já měl pravdu, ona se fakt blíží bouře. Já jsem si z toho dělal srandu. Well, no matter. This way. Follow me. Ježiže, nechci tě pořád sledovat. Alan, what I'm telling you is good news. Right now we're in control. Si tady sednu Every nebo time you have něco. a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work with. After all your nightmares, this should come as an Doktorský immense keci. relief to Jo. you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Jo, jak já Because dokážu you don't předvídat. want to admit that you're not well. It's very natural. Když vyjdeš for you to doktore, think aby of to me as your nevypadalo jako enemy. sexuální It's part of podnět, the jo? I let him talk. After all, Hartman I'm the one obviously trying loved to his own bring you voice. out of the His world words you echoed constructed for madly yourself. inside my head. But I I can't dug my do it nails by into the myself. palms of my hands to stay You need focused. to work with me. Once you accept that, we can begin the journey towards your To fakt strká ty dva prsty. Come along. Let's go inside. Jo, tak uhni. Bože, to jsme museli Now, obejít. here's the entrance to the office wing. That's for staff only. You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The Žvejk je mezi outdoors, bláznama. Man mazec, versus ne? nature. It's wonderful stuff. Wonderful. Pretty damn wonderful, yeah. Yeah. Tak. Scary, scary. Který strach, strach, strach. Emerson, Jdete zavřít hubu, nebo je už vám skyry. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. please, Emerson. Mr. Wake is confused enough. as it Emerson, já is. jsem se splet. Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson, Okay. Dobrá, okay, dobrá, sorry, pardon, sorry, pardon, sorry. pardon. Ew. that's Emerson. We're actually making some progress. I'm happy to say. He Určitě. works on video Elbow strike. games. Ooh, It's yeah. Ah. trash, of course, but it does involve some Tenhle ten tytulen si small závislý creative effort, na which tvorbě makes him videoher. receptive to my Proto se tady therapeutic léčí, methods. žvejku. No kidding. Chápeš, no? To je z Batmana holka. La la. La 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 la. La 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 la. Come, Ellen, this way. Now, you might have noticed the typewriter in your room. You Je strašně can write chytlavý. as a part of the therapy. As soon as you Uj. feel up to it, you should continue. Hele. Jo. Ježišmarja, jsem nechtěl. My rheumatism's killing me. There's a storm coming. Oh, what a Chci storm. ti zabít tímhle pískacím kladívkem. Dívej se mi do očí, až mě vraždí. These two are the Anderson brothers, Odin and Thor. They had a, how should I put this? A heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. They even adopted new first names to complete the image of Viking gods. Veď se to After the tam band maluje. broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. Ukáž, ty Picasso. They're well cared for. Ty tam ani za nic. TLC and all that. Ty There's krásu, more ten that je can be done. hustej. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Dobrý. Dál. Oh, that won't do. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon.
Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? I'd like to bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. No, Not no, crazy no. like us, Sonny. Yeah! Centaur! Doktora! Could understand the world when it's like this. It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Zane! Praštil jsem tě, Alright, bratře. Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got Tenhle kluk se mi docela líbí. Anderson Farm. Anderson's Farm. Valhalla! Všichni půjdou do Valhaly. Aha. Ale tomu věří. Crash course. All you need to know to get your head To bude right. tatínek You need Thora. to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Dědouškové našli jeho stránku. Zajímavý. Na to se My head podívám. was clearing up. Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. Given But Emil up. convinced him otherwise. He, too, had a way Okay. with words. Or according to Hartman, I was sinking back Tak už into konečně můžu fantasy. něco pořádně I was tvořit. convinced he was lying to me about everything. Vrať se do Crazy místnosti. or not, the Andersons made more sense. Do pokoje. Yeah, good thing he's not overreacting. Další kafe, ty vole, to je kofeinový král, toto. I may need a hand here later on, Birch. The storm's bound to make you know who jumpy. You know how they get. Gotcha. The doc's got me looking Tady mají generátor. Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think that there's a Tam shadow odešel. inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. Vítej, Veďo, zpátky na YouTube. I've been for days, but it's always dark. Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Hurá do pokoje. Wait, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Rehabilitace nemůže psát? Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see Hej, what's Vejku, up. zůstaň You tady just v keep doing what pokoji, you ať se do. děje, co se Be cool, děje. okay? Tak bych si to volně sám přeložil. Hrál jsem s dědou kostičky. Fakt, jo? Loko bere? But it could be my only chance of getting out of here. Oni to nikdy nehrají o peníze. Co se tu děje? Oni se perou. Kaj, ten generátor nepůjde nahodit, nebo co? Nejde. Škoda. Je rozbitý asi. Sinclair looked back. Jo, jestli tady dědouškové už... No, The crazy old fart hit her hard. If she was one of Hartman's goons, she had it. Svoboda. I had to get to Jo, Hartman's Leslie. office. He had taken all my manuscript Ne, pages. dobře. That's where he Peníze je to napřed. To akorát zbytečný problémy. Běž do Hartmanovy kanceláře. Maybe you could come out and beat our wrinkled adult diapered asses for it. Hartman, ten bude mít kancel tady. Já zkusím, jestli funguje chat, když už jsem to vytvořil. Chat, funguješ? Ty je nějaký rozbitý, jak to? Proč nefunguje chat? Pak je ten druhý. Nevím. Pak to je. Jo, kam já jsem to dal? Jo, tady. Jak by se to hezky takhle zobrazovalo v tom. Ale nezobrazuje.
To už je zase buglí. Dám asi na stranu. Pak se. To zkusím refreshnout. Ne. To do příště toho musím opravit, nebo zjistit, proč se nezobrazuje chat. Zvláštní. Lebo ještě chvilinku, když mi dáte, já to zkusím opravit hned. Labs.com Login. Jasně. Alertbox. Kde pak to je? Pane čete, tak co pak je nového na Streamlabsu? Overlay, view, chat, news. Single monitor na jednom monitoru. To je hustý. A to já nepotřebuju. Ježíš, já si to zavřel ocásek. Tak pojď. Tak půjdeme do ty Hartmanovy kanceláře. Cloudbot. Chatbox, kde pak jsi? Chatbot. Jo, vím, jak to funguje, dej mi odkaz. Copy. Zavřít, kde pak seš? A vlastnosti. Stačí normálně připojit a pozdravit. Zduř, Dony, piky, vítej. Hnedka budu pokračovat, jenom se tady snažím vyřešit, aby fungoval chat. Snad bude fungovat, no uvidíme. Musím otestovat. Jo, už funguje. Tak. Trošku poupravím ještě. To sedí. Ale nebudeš mě zlobit, ne? Co děláš? Co dělá, tyjo? Tak. No snad je to vidět, já se ještě podívám na projektor. Chci to ještě trochu zvětšit, OK. Tak. Nevadí. Tak, testujeme, jo? To je zde, to ještě, jo? Bože. Dobrá. Asi to nechám takhle. A už to bude dobrý. Kdyby vás to otravovalo, jak mi prosím vás napiš. Jasně, Johne, hraju GTA Online, ale teďka momentálně nehraju GTA. Samozřejmě vidíš, co teďka streamuju. Jinak vítejte, vy příchozící. Tak, běž. The markings on the tape said they were recordings Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. Ještě nejsem Hartmanový kanclík. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problem? Bych se posral těch obrazů. The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper.
Hartman had been playing me all along. Barry? Nazdar, kámo. Time? Barry, man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. S Lifem taky trošku hraju, abyste věděli. Ale to občas zlobí. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea. Hartman, shut Yeah, up! get up, Barry, Roddy. get out of here. I'll Go catch for up the with stars, you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Běž, no, odejdi. Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Dejte mu baterku, frajeři. Ha, to tam to nechá. Dobrá, já se ještě musím tady něco přehodit. Projektor. Jak to vypadá? No, to snad mohlo být dobrý. Tak. Ne, ještě. Pardon, že vyskakuju na plochu. Ježíš, levitation, zase mě to tady bude střílet. Oh. A co se tady... No fuj! Kde máš baterku, žvejku? My nemáme baterku, když tam nesmím. Mě to sežere, dělej. Mám rád klikačku. Do toho budu střílet nebo co? Tak co teď? Tak bych měl asi odsaď nějak vystřelit nebo něco, jo. Kdo zavřel? No. Prčic, to se mi nelíbí. Baterku budeme mít v pokoji. Tam nemůžu. Možná ten generátor teďka půjde. Jo. Abych se dostal ven. Dělej, už to doběhni. Já běhám rychlejc do schodu. Ne. Fajn. Jsi svolná. Odpust kliniku. Neopustí, mně se tady líbí. Ty kráso! Mě tady zase zasáhne. Pojď, nebo nás to zabije. Prčit. Pytlice. Super. Nic víc? Nic míň. Kde jsou dveře nějaký? Tady. Nemusím, okej. To není dobrý. Vůbec ne. Chvilku. Vítej, Twixy. Teda, Mafy. Jo, radši na to koukat nebudem. Jeez. Zdrám jako krysa z laborky. Tak. To nejde. A takovouhle sem doletí, ne? Ještě. Pojď. Já nemám světlici, je to zabije. Je to zabije. Dělej, pojď.
Jo, a co teď? Se mi nelíbí. Vím, že uskočím včas. Jak jsem mrtvej. Au. Ty vole, to nedám. Ne, to jsou... Ach bože, proč? Dělej. Já bude stačit, když budu tady. Asi ne. Vole. Těžký předměty miluju. Láviu. Iron. Tady schovám za křeslo. Ty vole! Tak pojď. Pojď do mě. Bych to zastřelil. Ten čoudu. Taková trapárna, vážení, já se z tohohle nemůžu vymotat. Už to rozbij. Bych nemusel použít tu světlici. Au! Tak, teďka by to mohlo jít. Ne! Prosím! Ne! Ne, bullshit tohle! Jo, tady toho zla musí být. Cože? Pojď! Projdem! Pohodě. No, paráda, a pryč poslat, konečně. Tak pojď. Jdeme pryč. Běž za Berim. Tak rozhraž to, ne? Počkat, vem si jo, jasně, vezmeme si baterku. Vole. No tak. Tamhle je další. Co bych neměl chodit tak blízko. To bude bolet. To bude bolet, jo. Počkat. Garden, přes kytky, jo? Přes... zahrádku. Je. Tak. Jaká cesta bezpečná.
Proč to tady ještě levituje? Už dobrý. Neřvi tam, můj bože, a takové věci. Pak člověk bude bát na streamu. Tak. Je to tady, tudy? Jo. Yeah! Amazing! No, Maze, no, no. A stejnak bludiště nemusím, protože v něm se bloudí. Jak já je slyším rád. Tak. Hoši. Tudy? Ne. Další stránka knihy. Samozřejmě na Alana Wakea je čeština, já to hraju v originále, protože hraju první díl, mám oba díly jak na Steamu, tak tady mám první díl jenom na Epiku. A vůbec mě nevadí. Rumpáčem, lopatou, honí tady mě. To je fakt strašné. Já už se blížím k ty bráně, možná celkově ven, jo. Ty práse, co to je? Tomu se říkáte bludiště. Bludarium. Tudy, určitě. A, jsem venku. Nebo nejsem venku. Jsem venku. Nebo je? Jak bych to přelez? Zahradní altánek. To tam kvíčej. Ochranka dorazila. Crazy. Hajzlej. Jo, ještě tě brány do toho. Konečně. Tak pojďte, poleďte, vy potvory. Tu tamhle jich je. Viděli jste film Vrána? Doufám, že jo. To je horor z 90, myslím. Ale fakt nechutnej místama. Trošku klidu po obědě. Měj se a nepiš mi. Vážení, dneska to zatím frčí, což jsem rád. Doufám, že se stream zase nerozdělí. O, pojď zlato. Tady není malej princ, ne? Proč to tady stojí? Jsem v té zahradě, jestli jste viděli pohádku nebo četli, tam v takovýhle zahradě rostla ta ješitná růže. Nebo ta liška. Ale co to?
Dělej! Paráda, daří se, zatím se tak nějak daří. Masterovi baterky mám jich 9. Puškový. Jedna světlice, to mi moc nepomůže. Žvejku, běž ale. Ne! No. Jedna strana. Jsem nevěděl, že ten ošetřovatel bude taková potvora. Oho. Jak s tím hejbe, jak s pindourem. Děláme safe. Checkpoint, sorry. A bude. Další, super. Do tohohle nic, jo. Odkud to vyvěrá? Celá divný, že tady jakože je proud, co by muselo vyvěrat ze spoda. Koupaliště pro psy, no. Co? Hej, ochu. Ráda. Proč po mně šli? No pak tady máme schovaného. Aha. Granáty. Světelný, ne. Fajera. OK. Světlica. Kvůli jsem tomu tady kulišákovi nemusel chodit. Jsou schody. Běžím. Teď je vidět, že na tom neležím. Spotřeboval fitko, ale ne. Tak další checkpoint. Čtyři. Tyhle je kolik? Kolík tam je strčený, vážení, kolík. Zahradní kolík. Co tu máme, co tu nemáme, co budeme robit? A tamhle už nám je uvítací výbor čeká. Ty nemůžeš otevřít ty vrata, co? Ne? O ne, vzdávám se. Otevři tu bránu. Maybe. Barry, dělej. Však je to těžký pohnout s tou kličkou a otevřít to. Mu by si vážně nevěřil. A je. Tak jdem na něj. Ty kráso, ne? Dělej, rychle, Barry. Já si počkám, až všichni na mě naběhnou, protože to nemá jinak cenu. Au. Ne! Oprči, co oni tady, rozkuchaj. Musím víc doprostřed. Zahradník se sekírou byl na mě moc hodnej. Tak pojď. Kurňák, kde seš? Ne, já se netrefil.
Bez škody. Tak. Ty vole, jsou těžcí. Jsou jenom 2? Dobrá. Ty. Au! Orgasmus! Kolik vás tu je? Poslední světlice, vážení. Jsi to otevřel, ty sičáku? Jo, už můžu pryč, super. Oh. Tell me we're headed for the nearest. You're now leaving Bright Falls. Come back soon, son. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. No, musí to zničit, ale jak? To chce velký halogen. Ale epizoda nebyla asi moc dlouhá, nebo to je pořád 4. I'm crazy. But that's fine. Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest. But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can... Al, No, listen. I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out! Si to říkal, nedáme že to podle to vyzní. Hej, jdeme poslouchat. God damn it, Al, talk to me! Ano. Promluv na mě. Ježkovi oči. Já počkám, až se dohýluje. Barry was nowhere to be seen. Barry je mrtvej, nebo není? Nemáme baterku, nemáme nic, půjdeme k autu určitě. Jo, žvejku. Půjdeme k autu. Barry! Barry! Oh, man, you're okay! Jo, jsem v pořádku. Jeez, it's good to hear your voice. I was trying to get out of the car, but the ground gave way. Man, what a drop! Don't worry, your cutout is fine. Forget that! Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. To je docela odletěl daleko, vážení. Something moving down here. K autu se nedostanu, no. Use a flare, Barry! Yeah! Barry se tam v pohodě baví, jako na ohňostroj. Ty vole, to bylo málem šita dolů. Ty krás, velká sa. Tady připomíná lokace, že už jsem tady snad byl, ne? Běž na farmu. Tady, musím na farmu, je ti to jasný? Okay. Now he's a Rambo. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry.
To neseš v ruce, zase toho panáka. Vážení, já schválně zkusím skočit dolů. Ne skočit, ale prostě... Aha, ono mě to tam asi ne, už mě to tam nepustí. A jenom, že jsem si to chtěl zkrátit, jo, abyste si nemysleli. No, teďka to musím znova. To je trapný. Jinak toto je nejvyšší jeho rychlost. I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Al! There's something moving down here! Barry, it's a Taken! Use a flare, Barry! Oh! Yeah! Barry, are you alright? I'm good, Al! On se s tím baví normálně. Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? Ježíš, stromeček a zastaví mě listí. OK, tak já musím po ty železnici a najít cestu a dostat se na ten farmářský dům. Barry, just wait for me, okay? Al, I'm not staying here. It's suicide. Barry má počkat na farmě. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case. Now he's Rambo. This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. Ne, nemám žádnou zbraň. Takže jako na začátku, jestli tady bude nějaký světlo, tamhle vypadá, že je generátor, tak já si tam zběhnu. Ups, nechte mě. Ne? Jo, je tady světlo. Uj, to lahve. Do prčic. Pojď. Mě tam nechcou. Tady je tak vzácnýho. Nič. Aha. Tam stránka, OK. Neutíkej. Se radši znova rozsvítím. Jsem měl schovat a musel jsem se schovat do světla, tudy ne, tak jdeme tam teda. No nedaj pokoj. Oni si ho totiž nemůžou zasloužit. Pojď. Ne. Pojďte. Tak, teďka už bych to mohl dát. Pojď. Nice. Krajče. Ty krása, tady někde já cítím, že bych tady mohl někde lehnout. Ne. Bezpečná cesta na farmu. Jen si tam zůstaňte. Pamat, honí mě. Honí. Zajíčky. Okay. No, čím to mám zničit? Svýma očima. To mám dělat. Aha. Olejem to vodou? Ne. Ubky. Jak to použiju? Že to má generátor do prčic. Starý světlo, použij na bránu. Máte zavedený vedení. Na tady po schodech nahoru.
Jo. Ne. Jo. Ne. Ne. Tak znova. No žvejku, neklekej si tady. Hop. Ano, jako indián. Stránku seberu, až půjdu zpátky. Tam pak něco bude. Zkrátíme, pojď. Tak předtím si neublíží a teďka si ublíží, no to je zvláštní. I could sense the movement in the woods ahead. Baterka. Facing the enemy without a weapon was dangerous. Nejlepší but I had no kamarád. choice. Tady mají napsaného dobrého. Trust one in v jedna v temnotě. Růst. No. OK. Že jsem to neudělal blbě. Neudělal, dobrý. Zase teďka budu prchat před nima. Ať slici! Víte. To bude startování, pojď. Dělej! Ne! Au, to bolí. Tyhle, já tady zkábnu. Edry, vítej. Vyhledala jsem stream.cz a bylo mi to, tak jsem tu. Doufám, že se budeš bavit, já teďka bohužel budu muset tady asi umřít. Tak. Potřebuji zapálit ten generátor. Světlo nepomáhá. Kurňa, hoši, nechte Guten Tag. Máte malej. Nezapomeň na like, díky moc. Počkej, nechte mě to nastartovat už. No. Helej, pojď. Tak, koksa. Jo, ale to nefunguje, baterka už je v čoudu, já to zkusím se běhnout. Ale teďka nevím ani kudy. Tamhle světlo. Držte mi palce, vážení. Pojď ale. Ježišmarja, hoši! Je kouda! Máme si goudu. Nice. A tady zůstanu až do pondělí. Na mém channelu najdeš všechno možný, Adrin. Tak. On si tam jede autem. A car was driving away from the farm. Nebo to je někdo in the jiný. same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Co pak to tady máme dobrého, hele. Trošku tekutin. Další baterka, vyměnit baterku za větší, pojď, ale to se mi ještě nikdy nepodařilo. O, pozor! Poprvé, úspěch. Máme mít více světla, to vydrží. No je čas jít spát. Ne, dobrý, ty si tu zůstaň. Je pro děti, dospělou baterku. The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the Já bych damage. neřekl, že to bude Barry. Abych řekl, že v tom síčí Foytable. Pikachu a řídí. Pikachu detektivem. Výměna baterek, ano. Tak, počkám, až to zmizne, aby mě to nehytlo. Prohledej farmu. Běž za světlem.
I'm trying to deliver each page to the right Vážnění, já nechci jít do světla. to show you how the story goes. Vůbec nechci jít do světla. To bylo nebe. To bylo vážně nebe. It was a strange spaceman. Okay, další stránka do knihy. He was the one who'd been placing the pages on my path. A díky za sdílku a tak dál. Jaj. Jo, tady je budu moc nalákat. Ani doufám, že to do toho sám nešlápnu, jako se tomu párkrát už stalo. To světlo je dobrý, no, ale nesmí se to s ním přehánět. Hej. Hej, radši půjde pomalejc. Co? To je crash tohle. Pojď. Nice. Nice, baby. Sebereš to? Hodnej. Someone had left a gun behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm. Co tady mají? Hey, Tiken are Violet? Between Darkness, nebo tak nějak to je. Uj. Ujky. Já se celou dobu myslela, že si ten mobil nabíjím a už teď jsem až teďka si přišla, že si ho nenabíjíš. No tak to je taky dobré. Tak si odej do nabíječky a on se ti bude nabíjet a můžeš se dívat. Moc mě těší, že tady máme dobré lidi na chatu a že odepisují. To mě zase těší taky. Tak. Ahoj Joku. Ty vole, kdo ses tu vynořil? Ježišmarja, mám tady ještě jeden. OK. Ta farma je fakt velice daleko, už tady asi 3 kilometry jsem ušel. Hoši, máte houby v koši a pojďte na to, na tancovačku. Kde seš? Je ten druhej. To prčic, tohle ti nestačilo. Vynořil se země! Země, kuře, měsíc, slunce! Wow! Musíme přebít. Ty musíš naběhit a já musím přebít. Adry. Jinak holky moc na streamu nemíváme, takže chovejte se slušně. Kdyby někdo urážel, okamžitě ho reportně, nebo tady Bedvíkovi, moderátorovi můžeš napsat. A on ho zavře. Bez varování. Tak. Kopso! Nemám náboje, no to je veselý teda. Hoši, já se s váma loučím, doufám. Ještě kousek, pojď. Béďo, nezlob! Tady totiž Méďa, pojď. Já nemám ani světlici. Hoši, počkat. Ještě kousek. Jo, tohle byla poctivá umíračka. Tak jo. Takže já už vím, kam mám jít. Tady to přelouskám takhle. Mě nebudou ohrožovat hoši. A my doufám, že se mi ten žvejk zase nezažvejkne. Pojď, uhni! No tak nemohl suhnout. Kde seš? Tak. Už mám baterku, jak je to dobrý.
3 náboje a bude to fajn. Pojď. Já měla dlouhou dobu přezdívku Ari, ale když mi někdo řekne Adri, to je Adrianka, to je pěkný jméno. Kurňa, oni nechtějí zemřít. Kde to je tamhle? Prhněte si. Pojď. Jo. Teďka se musím dostat pro auto, ok. Oni za mnou doufám nepůjdou, že ne? Je tu někdo? Někdo kadí a nejde mu to? Tak to je venku. Nejde. Nebo je to vevnitř? Zavřeno. Mrtvola. I know you. You were in jail the other day. Kámo, ty jsi to přehnal s těma párkama, viď? Jo. Adri je pěkný, Adriana. Kámo, budu asi rodit. Vzkaž rodině, že tohle je velikánský, ale nestihnu to uklidit. Ona kecá, než umře chudák. Jak upozorním znova všechny ostatní, třeba i Bejď, aby mohl napsat, občas se stává, že se streamy přeruší, je tam pak to restartuju, pokud to jde, pokračuju dál a připisuju to až po záznamu a dokončení, takže si to pouštím ještě jakoby na druhou polovinu, i když by to mělo být celý stream. Tak. Koukám, on už toho ve třelce nevyprdne, to je škoda. Jo, neměl si tak vztekle, co jsi to tady čet vůbec. Číst. Uj, zas to světlo. I've run through every possible course in my head. If I continue like the dark presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep a vítej. A doufám, že budeš chodit i na něco jinčího, protože nehraju blbosti. Občas to je tady a bývá to trash, jo. Když hraju hry, tak je hraju vlastně, aniž bych o nich něco věděl, nevykládám to, není potřeba. Jsou to moje emoce, je to aspoň, není to umělý a tak dále. Jahaj. Pušuj! Ty bejku. Čeho se bojíš? Že tě osvítí? Tak. Bylo good. Let me guess. Danny, huh? Jak žváro na stole, škoda, že ten stůl nechytí. No teď už musím, bohužel, nevadí, ale moc rád děkuji, že jste byla, na záznam bude, tak se když tak podívej i na záznam, budu moc rád, když mě podpoříte i tímhletím. A se někdy neboj. Tak já se tam dostanu, tudy. Tudy to nejde? Ne. To půjde tím oknem, že jo? Jo. Nenechal jsem tu něco, hele. To bylo špatně. The front door was locked. I could climb out through the broken window. Dej si něco dobrýho na zub a pak můžeš koukat na záznam. Já jsem se bavil o toalet a on tady je fakt cucháč. Tak jo. Barry, kde pak seš, ty sičáku? Masterovo řízení, jdeme do akce. Ty kráso, to je auto, tohle je nejhorší auto, co tady řídím. A. Kofí. Já nevím, těchhle kávíček, prostě těch termosek, tady asi z toho pade, ne?
Kdybych si to mohl tak zkrátit. Vážení, já to schválně zkusím píchnout dolů, jo? To farma je někde tamhle. Kde to? Ne, proč? Jo, já už vím, to není GTAčko. I'd need a car to get there fast. No toleration. Was probably in trouble down at the farm. For a moment, I felt bad for doubting him. After all, I made A it to this kafe far myself. před ním. Barry was Barry. Tak. Abych měl... Tamhle nahoře něco může být. Vážení, chtěli byste, abych tam sjel ještě nahoru? A nebo mám jet přímo k ty farmě? Počkám na vaši odpověď. Uvidíme. Ježiš, tady je dusno, je pod mrakem, ale prší a u vás je prejzí. Tak, farma 2. Jednička, vedlejší místo. Stačí. No, říkal jsem, ale bohužel tady mi to zakázali. Béďo. A já se tam teda, když jsem nedostal nic od vás, takže nevadí. Určitě vás zajímá, že to... No dobrá. Tady něco taky, tady bude asi stránka, takže vystoupím tady. Vypadá, že v tom baráku něco je, vylez. A tati, proč dávají vždycky ten praporek nahoru, víš? A to se mě ptala moje dcera. No, protože a jelikož, co to tady máme? Protože jsem sem zašel. By věděli pošťáci, že tam je pošta, nebo lidi. Tohle jsou superový granáty. Super. Baterky do špenátu. Nic dál. Not. Prči, co to je za rekreační boudu? Jo, aha. Takže tady je to good. Pořádný vozidlo. Jo. Tohle už není mršina. No ale do kopce se tomu nechce. Ty kráso, káso, já si můžu vybrat, s čím pojedu. No ne. Je vozový park tady. Radši předbouchám. Naládujem to. On vyběhne jedno schodiště a už nemůže. Zlatíčko je tady, nazdar. Lovecká. Brokovnice, ne, brokovnice to není, že jo. Kolik mám nábojů? Si to vezmu. 5? No tak to ani náhodou. To je sprostý. Dobrý, už je to lepší, už se cítím líp. Vítejte, páni a dámy, dneska vám budu vyprávět o tom, jak vznikala okurková polévka na tomto kanále při našem rozhovoru. Oho, hoši, nazdar. Jo! Počkej, ty to dostaneš, ne? Hele, nenič mi auto. Jdem. Pojďte. Oni nechcou zemřít. Tak co? Skápneš? No víte co, já na vás prdím. O bože. Jak to dneska šmejká, je tady asi sucho, proto to klouže.
Tak. Teoreticky bych měl dojet k ty farmě i touto cestou, což je... Wow! Rambo přišel k nám. Což je pravda. Já ho mysnu. Hodnej hoch. Zabijácký auto Carmageddon. Přejíždíme mrtvoly. To je lidi. Tak, je krásný. Takže. Jeď za světlem, OK. Ne. Tak, to tam nemůžu jít pěšky, teda jeď za auto, ne, pěšky. Dobře, no. To tam nemůžu jít pěšky. Auto chodí pěšky, vážení, od teďka bude tady v této hře chodit auto pěšky. Ale... Ježiš. Oni si nedají říct a nedají. A lovecká zbraň. Super. Stará Fordka. Nákladní. Se to mohu vzít i tudy, jo. Hele, tamhle. Tady to nejde, OK. Je v tom laně. Bude tady něco? No, dneska mají pro mě zavřeno, hele, ale tady je asi žebřík, nebo se mi to zdá. Půjde na potom vylist. Žvejku, můžeš líst po... Nemůžeš, to je škody. Tady je baráku. To by se ty lupiči měli dobře. Co pak tady? Další flyery? Dobrý den. Chtěl jsem vás navštívit, jasný. V pohodě. Náboje do reva. Tu broku bych si měl asi pošetřit, co? Do nožičky, pěkně očkování. No bože. Ne. To byla ryba na rak. No. Radši do ty farmy. Jo? Rachle? Tu odpalit? Tyhle, co tady dělá v F-Mor do háje? Já nedělám challenge. I'd known the brothers used to be some kind of rock stars, but it hadn't really sunk in until I saw the stage. Ow! Run! Incoming! There's too many of them! Pusty heavy metal! God damn! I'm so glad you decided to go it alone, Mr. Bronson. Shut up and shoot! No kráso, já budu mít ještě větší baterku, jo. Al! We have to fight them off! I can set off more fireworks from here and help you out! Hey, Al! Did you notice there's a lot of ammo and stuff around? This place is stocked! Al, hold on! I'll try to get the stage lights on! Víš, že jo. No, tady jsou ty granáty, já vám pomůžu, hoši. Nažerte se, dobrou chuť. Nespokojený divák.
Jo, YouTube s tím zase bude mít problémy, takže když tak záznamy na mixeru a tak dále. Hele! Paráda. Kolik vás tu je? Kvíčí jak krysy. Ne, já jsem chtěl hodit ten flash granát. Tak měl bych být na pódiu. Jo, super. Ale Barry mohl bys to ovládat jako lépe, že jo? No, damn it! Goddamn turn of the century wiring! Okay. Hang on out! I'll get them working again, I promise! A kde jsou? Tak. Ne. Hodil zbytečně. Kolik mám ještě jeden, ale tady by mohl být další, že? Není. Počkej, hochu, brzdi. No tak! Co tu mám dělat? Mám jít za Barrym, nebo co? Okay. Ne, mám být tady a chránit se. A flashe už nemám. Ale to je fakt výkonná zbraň. Padej z pódy a nemají co dělat, frajere. Jo. Hele, tady další náboje jsou. Ježíš, teďka jsem propás toho, že? Hele, koupili jste si místenku anebo vstupenku, frajeři? Ale jo! Kdy to skončí? Nevím. Já už nemám světlice do prčic. A poslední. Pusťárna. To bylo vlast. Anderson. Bright Falls, rock and roll capital of America. Hey, Al, this way to the farm. Jo, já si to tady ještě vyzbírám. Škoda, aby to tady zůstalo. Za chvíli pak budu mít ten, jak se tomu, halogen, ne? Přímo. Mám si vzít brokovnici. Jo, vezmu si. Rozhodně. Wow. Tak Barry, ty si tady užíváš mejdlo a mě pozveš akorát, abych to tady vyčistil a dělal ti ochránku. Ty jsi ale hovátko. Koukám, tady hraju i Battlefield. Lol. OK. Temné. Barry, necourej se. Máme hlad. See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new. Počkat, tady budeme prodávat ty moje knihy, jo. Yeah, that's been my biggest worry all this time. Dělaj srandu. Ty hrajou v zákopu, no, přesně věděl. Hele, tady je spínač. We need to get this thing moved out of the way.
This is as far as I got. Musím najít cestu nahoru. Jo, je easy. Dostaň se do Andersonova domu. Bože. Hop. No. Už jsem se viděl dole. Ne. Proč jsem to řekl? Takže je to Call of Duty versus Medal of Honor, že jo, tak jako. Jo. Tak, vylez nahoru. Super. Je Magor. Trošku takovej. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Když mi to spadne na hlavu. Já to vezmu tady, aby si nehetnul. On se stejnak si ublíží. Taková petlice. To vypadá jak z papíru oši. Ty kráso. They really went all out with this Viking crap, didn't they? Look at all this stuff. They must have done okay for themselves, so how come I never heard of these guys before? And this from the guy who learned about Ozzy A to Osbourne nevezmu do reality ty TV? lovecky, protože ji nemám. Kdyby si tady mohlo točit takovýto kolo, hypnoticky a je to dokonalý. Tak tady nic není, nahoře bude něco. Jo, to je přesně jak je ten horor, to se vrátilo. Tam to podobný hrálo, když přicházel vždycky z šašek. Když tak běž. The Viking boat looked imposing, almost like a battering ram. Baterky nemůžu vzít, okej. Padneme, to ti to bere na hlavu, ne? Haha, našli jsme to. Pak tady ještě máme. Odejdu dolů. Herní plán. Seattle, Bakersfield, Long Beach, New York City, Newark, Detroit, Jacksonville, Tampa. Na Detroit, Jacksonville a Tampu a New Orleans jsem dřív sázel občas jako trochu za 20 korun. Ušuj. A málem, kdyby jako neřekli, že to nebylo odehraný, tak jsem vyhrál za 20 korun 36 000. Mě je v ten okamžik. Aha, pan domácí. Kurva. Mě pak řekli schválně a někdo zkrátil prachy. Jo? Počkej. Seš. On zmizel. Si to splet. A žení, on chtěl skočit po mně a skočí dolů po schodech. OK. Tohle dobrá broka, ale málo nábojů do ní. Tak. Koprčic. Ochu. Pojď. What? Neseš? Už potřeba, aby se odflashoval, že jo? Paráda, už mi nezdrhneš. Dobrou noc, frajer. Kde byly ty baterky? No tak. Dobrý, tak padáme odsaď. Už se mi tady nepáčí.
to na mě moc malé. Prostorné. I think we can make it through here, Al. Ježíš, kde se jí zase bery? Au! Ježišmarja, omg, Reta. Vole. Ještě já nemám ani granáty, tak jeden po druhém. Wow. Do prkeny ohrady. Vítej zpátky, Andrej. Vyšly baterky. To auto... Ty sudy asi nevybouchnou, že? No tak! Ovláde! Školy očí, ty vole, na jednu ránu. No, přišla si o některé věci, ale nevadí, samozřejmě. Když tak Béďa napíše, co se tady odehrálo. Když bude tak hodnej, díky. Teďka momentálně, co se stalo? Dostával jsem se na farmu, když to řeknu zkráceně, potkal jsem nějaký od toho, co jsem pak vlastně ten generátor nenastartoval, pak jsem jel autem, oni mě tam napadli, pak jsem tady jezdil s takovým hrozným autem ve hře, který se fakt nedá ovládat, je to šmejt pomalej, takovej vrak, tak a pak jsem jel jeepem a dostal jsem se až sem, prošli jsme barák, tady tu stodolu, mám se dostat do Endersnova domu, ty vole. A to je tak asi zhruba všechno, doufám, že jsem to snad vysvětlil a řekl. Bez jich možností. Oši! Hej, počkejte, on je ještě někdo za mnou? Někdo chce autogram? Nebo... Poprčit, pojď. Fake! Ježíš, já myslel, že jsem umřel. Říkal na loadinku a žení, já myslel, že jsem umřel, no tak dobrý. A tohle... Protože fakt nemám tu flyeru, já nevím, jestli se můžou seknout i o to. Možná ty sudy budou vybuchovat, to schválně zkusím. Ne. To je škoda. Nevěděj, no, oni nevědí, přesně, oni jsou to mazlíci. Tady farmářský mazlíci, starý autobus. To prčit. No. Kurňa. Už. Kery, mury, dury. Se s nima snad poperu i tady. Tak. Tyhle už by mohly snad být lepší. Ale může se stát, že mě zase pomoc. Jelej. U fajdy. U koně. To, můžu pokračovat. Ještě vlastně ne. Tamhle má trauma auto. Trauma auto. Tak pojď. Yes, ještě jsem nejedl. Vidíte, já si odskočím na chvíli, já si dojdu pro jídlo. Ale budu pokračovat, nebojte.
Jo, děkuju. Vám taky. Ráno jsem na to chuť neměl a teďka papám tady žvejkám sendvič. Ne, toasty vlastně. Je, ulička smrti, fuj. Ty kráso, já jsem to cítil, že se tady jako propadám. Wow, those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what? Víte, na co tohle je? To je palírna. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Good luck with that, pal. Hey, you find Dobře, tak si nech taky chutnat. Dobrou chuť. Já to dělám taky, když koukám občas na své záznamy, protože teďka už toho tolik nestíhám. Jo, jinak se u nás taky ochladilo, asi se budu muset oblíct. Je. Zase jsem se slíknout, teď se musím obléknout. I'm good. Keep your eyes open, okay? A ještě to jde. Tak kde pak mají ten generátor nebo co? Nejlepší, když koukám na horory. No, vezmu si tepláky a je vystaráno. Teplák je nejlepší tepláková věc. Do vašich zim. Není to žádný kec. Nic. Vezu. To je až tady nahoře, ach bože. U vás pršelo už? Tady ještě ne. No je potřeba, ale aby pršelo tak jako pomalejc, ne moc rychle, jinak to je k ničemu. I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field. It wasn't far now. I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods. To je motorovka. To nestačí vsáknout do země. To je zbytečně povodně. Tak, kdo pak ví, co je toto za stroj? Na co se používá? Vidíte to? Ježko, jo, či to jde? Ano, dobrý den, pane Komaj. Aha, náš vejka se používá. Říkej. Kde pak to bylo? A tamhle je. OK. Helej, vláduj to tam. Jsou žvejkovi nejlepší kobly ze země, když vás vezme Combine do balíku. Jo, já jsem se taky jakože trošku tady ucvrnt. A na ty farmě v tom obchodáku mají jenom baterky. To si Barry neumí otevřít sám. Barry, ty jsi odsaz. Ale tamhle něco by mohlo být. Není. Valhalla. Jo, o tom mluvili ty starý dědoušci. Že se dostanou do Valhaly, až umřou. Mě zajímalo, co se s nima stalo.
Jen se obávám, aby nebyla bouřka, minule to tady po chvílema vylítávalo, tak... Tady nic. Chci palici na ně. To je tak jednoduše, když to jde složitě. Barry je línej. Ale klíč? Proč tu nejsou dva? Kdo by sem schovával do kůlny klíč? Ježiš, tady je ještě snad jeden kombajn. Počkat? Jo, už prší. Teďka začalo. Máme 16:32 a prší. Tak. Barry je tlustej, nedokáže si otevřít. Al? Is that you out there, buddy? Yeah, it's me. Hodit mu klacík, ano. Let's go, man. No. Barry, vidíš to hovínko na zemi? Dělá je 3krát silnější a nedokáže otevřít bránu. Ale ne, prosím tě, zatlač. Když jsi nějaký chorej. Come on, one more gig. Let's do this thing. Ono to tam přijde. Beďo, v jakým kraji seš? Liberecký, Královohradecký, Ústecký. Já jsem v tom baráku. Najdi fuse box, takže je starý... Tam je. God. Starý bůh, nebo něco takového, knov to, jo. Ústecký, no vidíš. Takže já jsem v Libereckém kraji, tak z Ústeckého bouřka do háje. Z Ústeckého to jde na Liberecký. A nejspíš se to točí, jak takhle, když to teď sem přišlo. Takže u vás to může být později. Takže pojistky. Vážení, držte palečky, ať se mi nepřeruší stream a nevypnu tady, neproblikne elektřina, by bylo špatný. Can you hear that, Al? Music? Of course. We need to find where it's coming from. That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're Kytaru here. postele mám. Asi na ní dneska zabrnkám. Hořtici v nose, Barry si dej. Vytáhni, ať nejseš odhořčicovanej. Vážení, to vám nemůžu nechat přehrát. Nebo jo. Na chvíli mutnu. Okay. We need to find Cynthia Si píchni Weaver. mobil We'll do stay here for the nabíječky a night and koukej head se. back to town Udělám as taky. soon as it gets light. Hey, Al. Ty kráso, Lots of to hours jedu before já. dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Come on, Barry, this is... Já jdu zavřít okno, nebo můžu mít boxro. No, seriously, because I know we don't get along, but we're gonna find her, right? Even though you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, God damn it. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. No, you... That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? What
What do they put in this stuff? Prosím tě, co je to v tom vůbec? Co jsme ti to dali? Ty vypadáš. Představ si, že už napíšeme, že tady to je náš, co vyjíváš. A ty levečky chatě. Je fakt super. Tady jsou kapky jak hrak. Bubnuje to do země. Takže asi tak. Tak, teďka přijde Scary Movie. Strach. Bože! Nebo ne? Za celou dobu nespí, Andry. Co pak se to děje? Je v té temnotě. No ne. Běž do kabinky. Jo, tady je ta chalupa. Alice, I'm coming. It's all right. I'm coming. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. Možná se dozvím a vy se dozvíte, co se tady stalo. Unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. Můžu nahoru, nebo můžu běhat? Alice and I had arrived at já musím po schodech. Jo, teď jsem duch. I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. Je dobrý tohleto, jej. Nazdar, Adame. I caught a glimpse of her form Páreček a cesty. sinking into the darkness. Přišel se hodně, no, ale záznam bude. I had to follow the footsteps of my past self to find out what had happened that night. Diving after her was the last vague memory I had of that night. I když je zdůřneš a tak dál. The next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages. Jak když dáte vykřičník Insta, tak se vám zobrazí můj podcast na Instagram. Vylovil jí nebo ji nevylovil? Blackness. Náhoda nemohl jí najít. Kroupy padaj. Alice. Jagger had Alice, and so she had me. Alice. Tak. Bývají tam občas zajímavý náhledy, nějaký postřehy a tak. A přímo na mém channelu. Za to může ta baba. Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Real life? Ty hraješ GTA? Jo, reálný život, jasný. Ne, nelevituju, teďka zažívám, vrať se do baráku. Teďka zažívám ty vzpomínky, co byly úplně až na začátku, když on tam přijel Žvejk vlastně se svojí ženou na tu chalupu. On pro ní skočil tady do toho jezera, protože ona tam spadla, ale nenašel ji. Ta čarodejnice, nebo co to je, jak jste mohli vidět, to tam předtím nebylo, ale teďka se dozvídáme nějaký další podrobnosti o tom. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. Takže asi tak. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the Ona za to může, podle mě. Yes, that's where she is. You can apologize. Jo, čarodějnicevička, přesně. A přece jí on jí potká i v tom baru, že jo? She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. Ona má podle mě tohle No. starost. It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you Nemůžeš right. pomoct, zapiš to. Killed her. Zabiják? Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake No, is teďka a special place. se koukám z té druhé strany. Ona tam byla. A byla i u toho záchoda, když on tam přijížděl se svojí ženou.
On je skutečný, ale tohle už je vzpomínka, že jo. The story will come true and all will be well again. Jo. Well. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. A ona mu říká tady tím způsobem, že asi měl, že ať to začne znova psát, teďka se to tady jako... Jo, vidíte? On ho prostě ovládá. All right. Dobře. I'll fix it. Zapisuju. I'll bring her back. Fuj. No. A on teďka na tom v tom snu přišel. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Je to komplikovaný příběh, ale dobrý. On ani nevěděl, že tu knihu vlastně píše, protože ona ho ovládá. No to mi vypráví ten příběh. Interrupční hororový příběh. Ukončit temnotu, držet se ve světle, jak řeš. Já k tomu český titulky nemám a mám to udělaný schválně takhle. Ale víte, co to je za hru? Pak si vzpomene, pak napíše. Je to s tou holčičkou. Hodně hraný. A jo, udělej. Já vždycky u hororových věcí jim to uklidňuje. Tak vážení upozorní, že u nás bouří, takže nevím, jak to bude a prší, jo. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and ano, fast. Alan Wake. Já říkám Alan Wake. It had to have Že tady každou chvíli někoho zvyknete. thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the Tyhle dark hry, presence, když to hrajete, tak keep me safe that night. nevíte, jestli už je to konec, nebo jestli bude další epizoda, jo? Drží mě to uhraní, jo. On se zabil. Jo, ona mu tam vlastně říkala, až to dopíšeš, tak se zabij, ale on se nezabil, on to přežil, že jo. Tohle jste taky mohli vidět na streamu. I wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault and you're gonna pay for it. Tak. 4. epizoda za mnou. Byla chvíli trošku nudná, ale jinak napínavá. A epizoda 5. Konec. Ježišmarja, já to musím přeskočit. Vážení, teďka tam hraje hudba, ale víte co já na to. Já nechci, aby ten stream celý zabanovali, takže já to přeskočím. Máte celý shrnutí všech těch epizod, co jsem odehrál zatím. Making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. Some part of me had been aware enough to write my escape into the story. Together we can create something absolutely wonderful. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. My mom gave me this old light switch. The clicker. Alice is being kept in a dark prison. I need to find Cynthia Weaver to fix this. It's your fault and you're gonna pay for it. Clicker. Že bych byl teďka v přístavu nebo ve městě. Vítej zpět, a my si chutná. It's about friendship and community. We've got a great party coming up, though. Let's try to hold it in until tomorrow and get through the night. Kdo mi napíše, kolik to má jenom epizod, třeba Béďo, nebo někdo, zkuste to zjistit, kolik to má epizod, neříkejte, jak to končí, jenom kolik to má epizod, já to teďka chápáte. Ona byla i v té base.
the manuscript pages were gone. Už jsme zas v The base. FBI agent had taken them. I think my tongue just took a crap in my mouth. Ugh. Oh, wait, we're in jail now? Tohle není dobrý, AI. Hell, this is not good. That about sums it Ten up. říká AI. To ale ne. Cože? Chci říct, že jsi zvracel? I am never drinking again. I need to talk to Weaver. She's the one we O, už saw. nikdy nevypiju tolik drinku. What, the crazy lady? Ugh, whatever you say, Al, but we're stuck here. They're not gonna... Už někdo jde pro nás. I had some reading to do first, Sheriff. Ahoj, zlatíčko, ty mě vysvobodíš, co? Well, Hele, nemohl by se se mnou bavit a nekoukat do stropu, jako. To máš zajímavýho, blechy. Nebo šváby vlastně v Americe jsou, jo. Johne, nazdar. Vítej zpět. Well, we all want things, Sheriff. I wanted my... Look, that's not Co possible to tady right smrdí? Agent Nightingale, I insist. To budeš asi ty. Ajaj. Wake, what's wrong? Lady, are you stupid? It's a trick. It's an Ne, obvious není to trick. žádný trik, je mu blbě. Bolí ho hlava, má vidiny. You're joking. Agent Nightingale, your opinion Ale já would bych řekl, matter že mu more if docela you were věří, sober jako. and if I actually believed you were here on official business. Whoa! Get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead... Wait a minute. I know. Haha, dobrý pušťák, jako dnes, jo. Oh my god. O můj bože, co se tady máš baterku, Vejku. Vejku. In my office. I've got your things there. Follow me. Jo, ok, baterku Oh, nedostanem. man. We're sitting ducks with the lights out. Stay cool. I can get the emergency power on. Jej. Šerifova kancelář. To nebude pojistkama. Aha, zapínáme automat. Super. Sleduj Sarah. Co? Here are your things. Wake, what do I need to know? Jo, tak What do you need pojď. from me? They can be hurt in the light, only in the light. And I need to find Cynthia Weaver. She can help me stop this. Light. Check. Ona mu už asi věří teda. Ale nechceš mi dát brokovnici? No, nemusíš. Já se tady nějakou vezmu. Let's get back to your friend. Počkej. Nic už není. Wheeler, I need you to stay here. What? No. We're going to fetch our ride. Co když but I have šňupeš friends who ten need to be cukr do warned čaje? about this, and I can't be in two places at once. I need your help. Vystřel, já si chci pro kafe, jo. Okay. Here's a Ježíš, list of people and Berry. phone numbers. I need you to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay? They'll know what to do. Night Springs? Like the TV show? Takže dveře jsou zatarasený, což je super. Radio guy is on the list. Maine. Takovou Who's lampičku Frank Breaker? nemám. He related to you? My dad. Hey, is this like a secret society? Can you do this? You'll be safe here. The backup Z- power's on. These guys need to be alerted, just in case we don't come back. You'll come back for me though, right? As soon as we get the chopper ready. Zeptám se vás, vážení, chtěli byste, mám to na svém channelu, tenkrát jsem dělal z toho let's play. Chtěli byste I'm Alive, jsem naživu. To příběh taky s rodinou, že tam vlastně on jediný jakoby přežije, ale neví se jak přežil a tak dál. A hledá svoji rodinu, je to postapokalyptická hra a útočí na vás. Je toho tam strašně moc, je ten příběh trošku zapomenutý. Právě ten konec, nevím, možná, že to má více konců. Takže najdi, aby jsme se dostali, jo, za bránu, výstupovou krabici nebo něco. Zas polezu tady do záhonku. Pojď. Jej. Ježišmarja! Co se tady vykadil? I needed to reach the rooftop to get to the other To side zase of the polezu broken po gate. střeše. Fajn. Přelezeš to? Ne.
Ty! To je takhle. Kdo má rád horory, ať zvedne ruku na streamu. Co je? Došly ti baterky? Super. Tak, tady vylezem nahoru. Pušuj, co to tady je? Neskákej, kdo ti to dovolil? Že bych tady našel. Jo, super. Takže. Lighting Euro to není can't hurt. On si prostě musí poskočit. Tak jo. Po ty schody. Zásobárna vody. Pojď sem. Co? Papagajové. Tohle jich je málo, možná ne. Tohle. A už se nevracejí. Jo, tady jedu dolů. Ne, počkat. Dobrý, ne? I když by to možná šlo, ale... Přistrčit, ne. Hop. Paráda. Plošina. Hey, Sheriff! Your password. Night Springs? What's that all about? It's a stupid joke we have. Ona mi neřekne heslo. The original inspiration for the TV show. This town can get weird at times. Never this weird though. You need to bypass the damaged control box. What am I, an electrician? Hold on. Je tady. Nemůžu. Škoda. Dobrá. Teď to očistím od těch Quitablů. Jau! That's smart. Good job, Wade. Okay, stick close. Bolelo. Our first stop is the town hall. The keys to Dvě the baterky chopper. jsou víc než jedna. Což super. Baterková party. Počkat, tady se něco zase děje. Co tam děláš? A ti mám vzít na střechu. Do prčíc. Dobře. Tak jak se vždycky hodí. No. Ježíš, na ládu to takových návodů mi z toho vypadlo. Jsem se vyplácal. Vypadlo mě, rypadlo. No. No hoši. Ty kráso, no ne. Santa Claus s Rudolfem. To mě podělej. Na se o mě postará, že? Já budu svítit jen na baterkou, no. Všecko? Paráda. Ženská je šikovná, nemusí jenom vařit, může držet baterku a svítit na ně. Lol.
v přístavu, vážení, jo. Mám, že se ten Santa už nevrátí. No. Takže jsi mě upozornila, ty. Hele, neházej odpadky do moře. Toto máme pytle na třídění. Podívám do toho krámku. Jo, tady v tom právě byla ta ženská, jak jsem se zmiňoval, jo. No, super, beru. Byl myslím na druhém streamu. Všichni vymřelí. I'm gonna want explanations, you know. For example, what the hell happened to Rose? She's seriously messed up now. Jo, já vím, že máme jít dál, ale já si to tady projdu. During this week you can't remember? Oh, I remember now. Dámsky jsou dneska zavřený. Tak ještě do kuchyně, jo? Tam nejde. Se schováváš. Aha! Počkat, já to zkusím váženě ještě jednou a jinak pokračuju. Jo, to by šlo. A pak bych se asi nedostal ven. Tak pojď. To otevřela. Co tady je? Sleduj. To bylo ovchlup. Tak jo. Je. Trošku se mi tu pleteš, ale nevadí. Hele, kadiboudy! Co? Okay. Ježíš, zrovna dojdu na boje. Ale není breakdance, ne? Tak jo. Píp, píp. Je to tam není ani vidět. Jen ty baterky, já už mám zase full. Dobře. Tak to dobějem, přebějem. Ten dáme baterie. Jak tak zvláštně teďka cupitka. No, sousedí kradou popelnici, proto se spustil poplach. Ojoj. Nelíbí se mi to. No, taky bych to tady mohl prohledat, že? Světlice. Ale náboje do broky žádný, jo. Co se děje? Ježkovi oči dělej! Pardon, vážení, já jsem se teďka pohnul blbě s myšou. Oh! Je tady ještě nějaký styčák vedle nás. Bejku! Jak to v tom černobílém to vypadá dost krutě. Deškovi oči, ono došlo pak i na motorovku. To je nějaký boss. Dělej.
Paráda, tohle se mi fakt páči. Jako se vám páči, oni vylezli z tohohle? To dobrý. Otevř. Let's go, Wake. Jdeme, Wakeu. Hele, další kafe. Kafe. Tak kde pak to jsme? Rezervováno pro Eploye. Town Eploye, nebo to. Tak já jdu za ní. Tady jsem možná v tom baráku byl, nebo jsem u ní doma. Pojistky jsou v háji. I already got electrocuted once today. How about I look for the keys and you get burned for a change? Najdi klíč od helikoptery, co? The keys aren't upstairs, Wake. I'm just gonna take a quick look. Neříkejte, že já tady budu lítat s helikopterou, víte, jak to bude vypadat? The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry. Prčic, co to je? Dělej. Kurňa. Oni zhasli. Co to tady je? Taž granáty. Klíč od helikoptéry, ne. Já mám štěstí, lidi. Takže náboje, flash. To je triple štěstí tohle. Takovouhle žlutou jsem mýval já doma. Tam se dávalo 6 boostů a byla strašně těžká distance. Barry? Why isn't he inside? Oh god. Oh god. Barry, pro nás sleduje tě auto. Barry, běž. Škola začíná. Už skončila. He made it inside, Wake. He's okay. Jo, je v pořádku, přesně tak. The storefront's blocked. Come on, Wake, let's go around. We can meet him in the back. Musím se vrátit. Sever proti jihu, lovení zvěře. Ne. 1878. Je tu ještě něco? Prasolnou one int. Tak. Jiný texty. Takže. Říkáte, že se to oběh. Že na mě svítí, jako já bych nevěděl, kde je. Aha. Dělej. Pojď. Je tu něco? Není tu nic. Nic tu není, vážení. Tamhle máš zase piškotéku, jak bože. We can make it through the bookstore. Wheeler should be waiting for us in the backyard. Tam tady někdo přežil. Oh, hi, Doc. I've got it. Don't worry about it. Sarah, about time somebody showed up. All the shooting in the air Je is dědo, ale idiotic. mluvíš trošku One of these jinam, days neměl he'll se kill zdívat na somebody. sáru. And over Deerfest. I know. Go back to bed. He's got a point, Wake. Look, this town can't take this. It's me they want. The sooner I get out of here, the sooner you can all get back to life as usual. Taky ne. I hope you're right. Come on, let me get this door open. Wait, you got the keys? Kam zase strkáš ty prsty? Perks of being the sheriff. A girl needs to get around. No. Byl cápek, který to otvíral 2 prstama. Zámky. Pan doktor. Right now, I'm not a Tak měl big vyběhnout fan asi of my own nahoru, writing. že? Dětská knihovna.
Jo, tady je knížek. Nic tu není. To je škody. Proč tu nic nemají? Všechno vyprodali nebo co? Kameň zlato, posvítil jsem mi do očí. Look, Wake, maybe that's him. That's the way to the chopper. Tak Barry bude tam. Ale máme tady. Jak já se tam dostanu? To dveře z pravé strany, tady. Budou tady granáty. Fireguna. Pohada. Máme 2. Žvejku, díky. Ať ho stihnem. Je! Kej, nepronásleduj mě. To děti mají si kde hrát. Tuhle hodinu mají spát. Ostatní se musí bát, potom se budou smát. Tak. Ale co pak se to tady týká? Pojď. Jet. To není dobrý, to si radši nechám tu brokovnici. Pojď, vem to, vyměň to. Aha, tak ne, tak obráceně loveckou. 5. 18. septembra. Nic. Taky nic. I'm gonna give Pastor Howard a piece of my mind about this lock. I told him to get it fixed. Do kostela. Ještě je zastavit. Dobrá. Ale tohle jsem si nevšiml. Ach jo, metalisti, nedaj pokoj. Dobrý, že já nemusím střílet, protože ona to může vystřílet taky. Wow. Ne. Dobře, oči. Ne, ještě. Takovej kousek. Ne? Tady lidi, já jsem kliknul na Windowsový okno. Ať. Těch beden je dost, ale tady granát. To si to hned vezmu. Tak, to vyberu. Tak, a jdeme na holomky. Kostel. Dostaň se do kostela dovnitř. Tato značka znázorňuje právě nošené zbraně v kostele. Přežij? No není problém. Jak cupkaj, ne? Jsou všechny, jo. Ty hajzlíky. Kurňa! Musí být někde jeden.
Jaj! Kde je? Všecko? Uf. Otvírej. Najednou máš klíče. Okay, it's open. Let's go, Wake. A jdeme dovnitř, no. Super. Wow. Jo, od kdy kostele mají takovýhle to tam hrajou heavy metal určitě. Ano. Můžeme přečítat modlitbu. We're almost there. We'll have to go through the basement to get to the parking lot. Yeah, there's no way going through the crypt will turn out to be a bad idea. Pojď. Jo, se tam nechce jako. Jo, máme ještě jednu světlici. Tady nic. Počkat. Na straně coffee. Prájo. No ale tamhle ještě jeden. To byl dance, jo. Tyhle, co to tady je? Zase z hororu. Kamuna. Jestli přemýšlím správně. 911 volal někdo. Guess that one saw the light, huh? You didn't like that one? Ježíš, ty seš jak vánoční stromeček, ty vole, kde máš strčenou baterii od auta. Protection, man. Like garlic against vampires. Vampires. The helicopter's just across the parking lot and up the hill. Come on. Jo. Takže v téhle epizodě my se snažíme dostat k ty helině, tím pádem já chci do auta. A aby jsme odsaď vypadli z tohle šílenýho nejspíš města. Bright Falls General Store is now my favorite place in the entire Vlez do world. heliny. See this headlamp? It's like a superpower. Ale kam až poběží. Those things and they die. It's my flaming eye of Mordor. I wish I didn't say that. Yeah. Hey, I want a headlamp. Last one. No Bastard. tak pojďte rychle, ať už odsaď vyletíme. Jsem zvědavý, jestli to budu řídit, ale asi ne. Pilotovat, pardon. Someone throws a damn school bus at your head and you're about to take a helicopter ride with someone who may or may not have a pilot's license. You're cleared for departure to Night Springs. Ale tamhle něco je v té dodávce. No super hoši. Jak stojí vedle sebe, jako kdyby svítil nějaký kamion. Dobrý den, pane dřevorubec. Ty kráso! Co děláš, Barry? Máš mě chránit, ne? No tak! Barry je sičák. To spálím tou světlici. Já zase nemám ty granáty.
Flashový. Určitě důvod to má, proč jsou tady. Tak. Valíme. Paráda, hotovo. Easy peasy knízi. Pane knězi, hledáme pana kněze. Ať vleze do kostela. Kde je ta Helena Helport? To bude tady? Joj. Kdyby náhodou to chytlo. Jo. Hasičská stanice. Tak tady máme... Aha. Pozor, pozor. Takže... v tom bude určitě víc nábojů. No jasně. Připravíme, uvidíme. To nejde. To nebude jen tak. A tam nechal ještě fleště. Říkat, oni si odletěj, pojedou barbecue a já tu zůstanu. Krása, co se tu děje? Oh. Oni chodí už do světla. Jo, jasně, já musím ochránit Helenu. Tak co, už? Oh! Hoši! Ježišmarja. Ty krásou se přijde. Jak na frajera. To mohli jako nastartovat. Ale další už jdou. Už jsou tady.
Můžem? Ne. Je to nebezpečné. Prčit. Připravení. Tak naskoč, ale. To nemůžu. Počkej, a jak já se tam dostanu jako? Barry je tak tlustej. Já nespadnu, to ne. Oh! Mám jít? Kurník! Konečně to Barry otevře. Just get me to Weaver, Sheriff. You're taking a big chance on a local crazy lady, Al. I hope you're right about her, or we can kiss this town goodbye. Stuff like this? No, just normal bad stuff. Kinda like your books, Wake. I used to tease Dad that he was just like Alex Casey. You've read me. Oh, sure. You're a pretty good writer. A little heavy on the metaphors, maybe. Nobody's ever said that before. We're coming up on the power plant. See the lit building over there? And that's the dam further up the river. I can't land here. I'll take her down the road across the river. Just get me there, Sheriff. To nevypadá ani dobře. Do motoru jim tam vlezou. Kde jsou? Oni mě tady nechají. Já mám tu svou velkou lucernu. Všechno. Jo, žvejk si to musí vyžrat. Jo, vemte si, že takovýhle spray já bych si přál. A to je... Já už mám zase jenom baterku. Dobře, no. Jak se tam dostat? Počekujem tady okolí. Zlatý důl. I had to do something about the chain for the door to open. No jak to otevřu? No já vím, že tady tudy mám jít, no. To jak ustřelím. Ne.
To tam nedoču, ty mám. To určitě bude jinak. Tady. Nazdar, mumko. Vítej. Tak, jak se dostat přes tohle? Jaká cesta tu musí být? Já jako normálně bych ustřelil řetěz, ale... Tak vidno, tak to nejde. Žádná interakce, nic. Do dřeva! No, tak po... tak, ochu! To trčit, už se to otevřelo. Super, dejte se hoši. By to... moje milovaná. Pojď. Světlice, paráda. Tak. Jo. Můžu vzít i tudy. Vůbec se mi tady nelíbí v tom skladišti. Nebo co to je? Tohle je tvůj svět, tak si ho nech. Aha, dostal pěkně. Pojď, Hoši. Pojďte, Hoši, pojďte do mě, pojďte. Tak jeden down, ještě kde je ten sičák? On zmizel. Jo, tyhle ty vybuchující nádrže jsou super. Vem to. A já mám full. Do prčic! Nech to! Poslední flyera. Vítej Dominiku. MC. Domirce. Já nemám kam uhnout skoro. No tak, sekerníci. Ježko, vy oči. OK, ale oni mi to tam otevřou, že jo? A brokovnici si nechám na později, radši. Pustíme si k tomu rádio. Do zabíjení. Kurňa! Pojď oku. Oho. A vyčurám, ty škoda, že tam není vidět. Nějak moc neútočí teďka, když jsem nahoře. Dělej! Tak, ještě ty. A půjdeš. Vypaskuje. Do prčic! Hoši, počkat! Ne. Neměl jsi. Tak, pojď. Už tady není žádná.
To není dobrý jako. To je nejspíš poslední? Jo, vypadá to, že je poslední. Tak. Když si naberu nějaký náboje do pistolky. Pojď. Kde je ta helikoptéra? Na kopci někde budou? Nebyly to nějaký, ne, nejsou, v poho. Nebezpečí úrazu hlavy. Vstupte, pokud chcete elektrošok. It was close, but I had to find a way across. Ústecká elektrárna, teda přehrada. Pěkný. Pak tady máme schovanýho někde. Ať jsou tam flashy, jo, je tady flash jeden. Pro nejhorší případy. Tak, já si to taky musím otevřít, že jo? Pozor, vrátka! Nice. Takže já je můžu smažit i takhle přes tyhle dráty, ale nesmím se usmažit sám. Dobrý vědět. Já to mám křídla, jako jsem pelikán nebo co, že tam prostě, nebo jsem kachna, že tam doplachtím. A tak dál. Ne? Otevř to. Checkpoint. Joj. Hoši! Zůstaň tam. Vyjde jeden mrňavej. Tak. Uj. Kulíkovi dobroty. Je nechte, já je nechci. A tady. Tak je to v kvítí, páni a dámy. Milí diváci. Je to v kvítí. Tady cesta nevede. Nemám žádnou flyeru. To je taky zamčené. Skriptované. Dobrý, nic nebudu radši říkat. Ups. Hoši! Pojď. To nemáš náboje zrovna. Tak, já jsem si to pěkně tady musel obejít, abych se dostal dál. Zase tady je plošina, tu určitě asi budu muset použít, ne? Tu tady. Tudy ne. Jasně. Zoom. Vážení, děkuji za každý zdořený palec nahoru. A jinak se bavte. Já se bavím taky. Těch lamp je tady nějak moc. Jury. Je hodně ekologie tady v této hře.
Jedra. Tak u nás už je po dešti. Prozatím. Nebuška je pořád se tady vozívá. Hele. Počkat, mě to otevře co? Most? Nebo sem přijede... Jo, most asi spustí. Aha. Jo. Otočný most. Je bingo. Je výhra toto. Hele. Další kofi. Dívnem si. Ne. Už jsem se lekl. A je, to budou vítat nějaké věci, ne? Můžete na světlo. Já teďka ne, jo, tamhle se mám dostat, hej. OK. Tak. To bude dobře, ne? Dobře, tady zastav ten most. Aha, to je zničený. Ráda. V té Americe fakt chlastají strašně kafe. No! Dál! Jo, my tě podpoříme, drž se ve světle, ale já nemůžu utíkat. Ty kráso. Jo, oni stejně po mě budou flusat. Doběj. Zpomalí. Poslední světlice. Vidíte úplně blbě. Kde je ten poslední? Tady jsi. To přehnal, ne, oku. Ne! To nemůžeš zamířit na tu zbraň? Tu flyerou? Pojďte hoši, pojďte, ať je vás tady co nejvíc, já se chci pokecat, no šup. Hele, jeden za druhým. Prčit. No tak. Krásno, já nic nevidím. Dobrý, hoši jsou fuč. To už záleží na zbraní. No, ta baterka to je yes. No. To se ti to kecá. Můžeš ještě vránit. Au, bolí. Tak.
Chci tu velkou lanternu. Že by byl klid. Co se zase děje? Ale ne. Au. No tak, nechte mě vystřelit aspoň. Jo, kde je vás méně? Hurá. Dobij tam ty 2 náboje a bude. I recognized the logo on the power plant sign. I'd seen a version of it painted all over the area, signifying hidden caches of bezpečí. Nebeský. Vesmír létají urány. Tak můžu si jít do káry, ne? Sit down, please. Okay. Hold it right there! Miss Weaver, Cynthia, I'm a friend. Prove it! You knew Zane, Thomas Zane. You're the Lady of the Light in the song. You can help me. Potřebuji pomoc, no. About time. Young man, I've been waiting a very long time for you. Máme velmi málo času. Je to zajímavě. Babička tady má flash granáty, hostuje tady kohokoliv, kromě těch sičáků. Hele, pojď, vem si to. Paráda. Jo. To stejný. Nemyslím, ztratil se. Jo, hledá se tak nějak. Co to tady? Co dalšího? A tamhle jsou baterky. Tak pojďme. Dobrý, paní. Já bych rád se dostal dál. Pošetřím na nejhorší případy. Jo, jakože by tady měla extra nějak moc návodu, to nemá. Tady ještě, jo, to je baterka. Pokecej si s babou. S Weaverovou. Děkuju. Jo, je zase tam blbnou. Weaver had sent me to cut the power to the Zapte klidně, ale nedělejte mi bordel nad hlavou. I hoped Weaver was dependable. I'd stumbled into this crazy world a little over a week ago. She had been living this insanity for decades. No. Takže mám něco zapnout zase. Okay. I could see the kill switch that would cut the power to the transformer yard. Now I had to find a way to reach it. Joj. Nespadni tam. Aha. Jasně. Je tady je to zablokovaný, no to je taky dobrý. Počkat. Hádanka. Už dlouho nebylo. Běžíš sem. Jo, už to půjde. Jo, říkáme spadni, to spadnu. Jej. Koník. I could see the kill switch that would cut the power to the transformer yard.
Now I had to find a way to reach it. Diamanta, jo. Dívejku, jestli tam spadneš, budu naštvaný. Fuj. No a teď co? Jak to light on? Kdybych si to měl odstranit. Projdeš? Neprojdeš. Do kvajzu. Žádné tlačítko není, je všecko tam na těch panelech. Má jak náhrobky, ty vole. Takže teďka 3. Měly by být všechny zavřený. Ne. Takže 2. 1. Aha, dobře já. No, ježiš zase! Proč tam sklouznu? Já už znám. I could see the kill switch that would cut the power to the transformer yard. Now I had to find a way to reach it. Takže to bylo 1. Je takhle to je. Radši půjdu pomalejc, než abych tam zahůčil. Tak. Who designs these things? No. Au. Ne, teďka se to bude otvírat a zavírat. To není dobrý. Pojď. Jo, pojď. Ne! Uj! Po 6. ne, takže za babkou, jo? OK. To prčíc. To bylo false tohleto. Ale běž. Víš, že jo. Oši, já to stihnu dovnitř, nebojte se. To aspoň to tak vypadá. Pojď, otevři tu krásku. Okej, ty po mně leží ve světle. Operuj. No, otevři, babičko. A neotevři. Tak teďka už otevřeš, jo. This way, young man. Follow me. Come, the pipe's empty now. We're ready to go. This way. We need to go. I knew them both, Tom and Barbara. I had such a crush on him. Such a beautiful man. Na bublinu. Jealous. To ne je blbost. Part of me that was maybe a little glad when she had the accident.
And then Tom started writing and woke the darkness up. He tried to bring her back, but you can't do that. There are no free rides like that. I'm starting to realize that. In that case, young man, perhaps you're a smarter man than Tom. Vážení, nemůžu teďka jít rychlejc, jo? Which looked like her, but it wasn't. Barbara was sweet. He didn't understand until it was too late. Mimo He tried to světlo. undo it, wrote himself, her, Nebo nevstoupí do světla, jo. To bude ono. He was so famous. And afterward, no one knew. Oh, Tom. He left only one thing behind in my care, in case it happened again. Insurance. He trusted me. Or perhaps used me a little. Tom knew how I felt. Knew I wouldn't refuse him. I built the well. It's been waiting for you. We are characters trapped in a story you have written, and none of us will survive. Rozhodně bude víc nábojů v tyhle, ne? She'll twist the story to her own dark ends. How do you know all this? Tom, that's the way he wrote it. He still talks to me, you know. Já nevím. Beyond, from below. Dobře, nechám si. We have both been touched. Jo, babičko, co to máš, potrubní cestu? He saved us both with light, but the darkness stays with O, týden později. This pipe will take us directly to the well-lit room. Okay, I need to call my friends, tell them where we're going. Dobrá, zavoláme přátel. Barry, we're headed to the dam in one of the pipes. Meet us there. Okay, I'll tell Sarah. It's Sarah now? Whoa! No! For the sweet love of... Barry! Barry! Věř mi na ten telefon, za to nemůže. They're probably dead. You must reach the well-lit room. This is no time to be a selfish idiot. That's my best friend. Jsou mý nejlepší přátelé. Oh, ne. Well, be a fool. I'll use the pipe. I'll meet you at the dam if you make it. Pokvíry, ale moc se mu nepoved. At least I didn't have to worry about her. She knew how to stay safe. Rozbitou síť mám prohledat, jo. Místnost. Pardon, vážení. A tady je. Tady nebude asi nic. Když tady je, hej, no krkavcu. Lol. No, než doběhnu asi. Navraní. Ty počkám. Poprčit, oni lítají zezadu. Všechno? No, já si to můžu zkrátit, ale půjdu si tamhle. Teď máme checkpoint. Další zmeťouři. Hele, už by neměli prudit, okay. Jej, nepadej! Hej, co děláš, Vejku? A proto jsem si to uložil. Že? Vezmeme tudy. Kolejce ještě.
daleko. Kde to bylo? Bylo ještě kousek níž. Jo, víš. No, pojďme. Takže... Mám, že mi zase nesjedeš, prájo. Dobrý. To jsou. Táhněte, odkud jste přišli. The crash site looked bad, but as far as I could tell, the wreck was empty. Já jsem to řekl špatně, takže mám teďka, oni to přežili, a já jsem měl doběhnout k ty havárii, no. Saraha Berryho najít. Fajn. Value. Split. To už asi nebudu daleko. Logo. Dobrý. Au, oku. Ty kráso, El Caso. Můžete taky něco dělat, ne? Ježíš, zrovna dojdou náboje, to je fajn. We were ready to make like Butch Cassidy and the Sundance Kid. I have a different ending in mind. Yeah, I'm fine. To není nic, jo. I knew Říkal jsem you'd víc. right? How's that? The Flaming Eye of Mordor? Laugh it up, funny man. Yes, so. Can we have somewhere to go? Weaver will meet us at the dam. My snad utekli, ne? Ne, utekli, a je předběh. No, dobrý. Very celý pokaděnej. Jo, až tam nahoru. Mhm. You can't beat a good mind. What the hell is this thing? It's everywhere! Oh crap, there's more than one! Já nemám žádnou flash. Jo, mám jeden tenhle. Nothing moves like that. Doufám, že It's se trefím. impossible. Ah! Ow! Do something! Ráda. One shot. Was that it? Are we safe? That was... wow. I think we're okay. Hey, Al, I got a bad feeling. Let's keep our eyes open. Woo! Oh, man. Al, let's be careful, huh? Wait, call the elevator. I'm keeping watch. I think I hear something moving around. Oj, to je checkpoint za checkpointem. To otevřte sami, máte ruce, ne? To já. Joha, on tady je pracovní výtah. Heads up! Here they come! Oh no! Oh no!
Ještě jeden tam zůstal, řekl bych. No. Než to přijede. Týden, kdy je vás méně. Jo, je bejku. No dělej ho, Barry. Na něj nevidím. Co je s tím výtahem? Bude to jede 30 pater dolů, nebo co? A? Konečně. Může vypadnout. Kde ses tu vzal? Hej, viděli jste to? Tak jedem, ne? Get this elevator. We're almost there. There's an entrance into the dam at the top. What's the plan, Wake? Well, Weaver's crazy, but she's got something Zane left behind. Something to fix this. Gee, could you be a little more vague? Thomas Zane? Seriously? Might as well be Paul Bunyan or Bigfoot. Yeah, well, he was real. Let's be careful, okay? Mě vylekáte, nedělejte. Oh, jeez, Tak se tam, neď to. Pryč. Okay, Wake. There's a button over there that opens the door. Jo, otevřem si dveře. I think something's broken. Hold the button down so we can get in. Prohledat, otevřít, ale to nejde otevřít. Jo, já to musím držet. O to je to lepší, a oni si tam zalezou a tady já budu crash, jo. Že to mají rozbité. Jo, to jsem čekal. Se něco stane, ale že spíš na mě vybafnou. You guys go ahead and find Weaver. She should be in the dam now. I'll have to make it alone through the top. Okay, Wake. Good luck. Don't get yourself. Jo, až je všechny zabiješ, my tě nějak dostaneme dovnitř. A počkat. Limit. Vyskoč na tu střechu. To je OP. Jeden. Ráda. Down, boy. Já se tam musím dostat nějaký nudy prostě, no. Po trubce. Takže Vejký dovedl k ty bábě, ne? Na přehradu. Víš, co se zase děje? Jo, řekněte mi, že ta přehrada praskne. To jsem nečekal. No a dál? Jo, dal tudy a po žebříku. Tady máš nahoru, no to je mi jasný. Jo, já chci stočit to, ať oni jsou pryč. I was ridiculously outnumbered.
The searchlight could even the odds. Rádi, vyfoďte se. Nechceš tam dolíst? No ani nestačí. Tam je jeden. No i někteří jsou tady tak zvláštně zašití. Nechceš jak... Pojďte. Očekuju tam toho. No už jdeš, jo? Hele, použij to, ne? Co se stalo? Enough. You will go no further. Džvejku, vůbec se mi to nelíbí, zastav to, jo? O, asi bych měl zdrhat. Jo. Urá jsem. Jsem dál. Tady umřel určitě, protože nevím, jak to tady máme. Do prči. Boj. Tak neumřel. Útoč před temnotou. Se snažím, ale on nechce. Nechce vydejkat. Krásně. Celý se to tak děje. Orgasmus, odkákej! Fuj! Tak znova. Sem posílají celé město. Není možný. Ale proč tam neskočíš? Tak, po třetí, jo? To už je 6 hodin, vážení. Sestry. Sávej, dejchej, nebo to neskočím asi, že jo? No snad ne, blbý ochos. Já on se ještě ublíží, no. Je to normální tohle. Ty vole! Pojď tady, vole! Už jsem se viděl zase dole. Nemám checkpoint, jako. Tamhle bude asi až. Kráso!
Nice, východ. Ahoj paní, jedete s náma? Dobře, hráli jsme 4 v každém rohu, jeden musí z kola ven. You made it. Well done. I'm glad I was wrong. But it was a foolish chance to take. Don't worry about the noise. We're safe here. On se tam schovají a bude. The well-lit room for many, many years now. There is no shadow in the well-lit room. The power is fail-safe, and all the bulbs are numbered and changed regularly based on their make and model. Right. Tak, už můžeme pryč. There's an old army base at Raincoat Point, north of here. It was active during the Second World War. They operated here back then. They must Tu do velicí místnosti. Take it, and I won't need to worry about the room anymore. Because Ty krása, tam je málo žárovek. 118 need changing soon, and I don't want to climb up the ladder to change them because it's very late and I'm tired. And if you take it, I won't have to do that anymore. Listy papíru. The page was autobiographical, a memory from my childhood. But I didn't write this. It was a page written by Thomas Zane. None of them were supposed to exist anymore. Alan, 7 years old, would fight sleep to the bitter end. When he did sleep, he soon woke up, screaming, the nightmares fresh in his mind. One evening, his mother, sitting by his bed, offered him an old light switch. She called it the clicker, and flicking the switch would turn on a magical light that would drive the beast away. To imbue the talisman with all possible power, she added that it had been given to her by Alan's father. Alan never knew him, and anything of his took on mythical proportions in his mind. With the clicker firmly in his hand, Alan finally slept like a baby. Now, almost 30 years later, Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath and jumped. My mind swirled. I'd given the clicker to Alice, yet it was here. Zane had written it into existence in a story I had written. I can get to her now. I can finish this. Ano, musíme to dokončit, aby jsme se jich zbavili. Takže jo, vážení, já se s váma dneska loučím. Přes 4 hodiny, já bych řekl, že to byl epický a dobrý stream. Pokud jste ho neviděli, anebo jste viděli, anebo jste tady, moc krát vám děkuju, kdo vydržel a nezapomeňte sdílet. Příště budu pokračovat na epizodě 6. Takže zduř a mějte se. Vážení, zduř. Abyste věděli, co vás čeká příště, tak já to tam pustím, akorát tam teďka není zvuk, jo? Continue like the dark presence wants me to. The story I'm writing won't save Alice. It's a horror story. No one will survive. You knew Zane, Thomas Zane. You're the lady of the light in the song. He left something behind to help me. The clicker. Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath and jumped. I can get to her now. I can finish this. Ještě abych nezapomněl, díky moc všem, co dali sub, follow a tak dál. Moc si to ocením, vážím. A přijďte znova. Těším se na vás. To uvidíme příště. Tak jo, nacházíme se v New Yorku. I needed my sunglasses and painkillers to dull the pain. In one of my finer moments of noční brýle a prášky si pak musím vzít. Ale to až fakt příště.